Chalífát, arabsky, pak muslimský, slovo pro říši. Chalcedonian je ten, kdo podporuje doktrinální formulace chalcedonského koncilu v roce 451. Ukazatelem triumfu chalcedonců nad odpůrci z řad křesťanské církve je, že si dokázali přivlastnit jména katolický a pravoslavný. Dnes jsou římskokatolické, řecké ortodoxní a protestantské církve chalcedonské. Charites jsou raná muslimská sekta známá jak svou zbožností, tak krutostí. Hijra je arabský ekvivalent exodu, migrace. Podle muslimské tradice je hijra Mohameda z Mekky do Mediny v roce 622 událostí, která znamenala začátek islámského odpočítávání. Sahinsha, král králů. Titul králů dynastie Sasanidů. Sahia je arabské slovo, doslova party, aplikované na stoupence Aliho a jeho potomky. Širk, spojení božstev nebo jiných nadpřirozených bytostí s jedním bohem. V islámu je nejhorší zločin. Shirkat je arabské slovo, které znamená partnerství. Shekhinah je shekhinah, hebrejské slovo, které označuje boží sídlo na zemi. Eklesia je řecké slovo, které znamená církev. Zpočátku patřila k setkání měšťanů. Poznámky kapitola 1 známé neznámé 1 z dopisu Simeona z Betarshamu nalezeného a citovaného Sahidem 1971. S. 47. 2 tamtéž. S. 57. 3 Chronicon ad Annum Christi 1234 Pertinens 1237. 4 z básně napsané v Hijázu, v oblasti Mekky v Arábii, je citován Hojland 2001. S. 69. 5 Theophylacti Mozarta. 422. 6 Eusebius. Církevní dějiny. 1410. 7 Eusebius. Život Konstantinův. 16. 8 Ibn Hisham. S. 629. 9 tamtéž. S. 105. 10 Korán 96. Protože autor a překladatel použili různé texty Koránu, ve kterých se čísla veršů vždy neshodují, jsou v odkazech uvedena pouze čísla sur. R. 11 Ibn Hisham. S. 106. 12 Korán 6. 13 tamtéž 15. Nebo snad dělejte, co je vám přikázáno. 14 Korán 1. 15 tamtéž 33. 16 Ibn Hisham. S. 155. 17 v angličtině se kvurejs obvykle používá bez určitého členu, jako v arabštině. Arabové mu nikdy neříkají Al-Quraysh. 18 Korán 89. 19 tamtéž 42. 20 Ibn Hisham. S. 303. 21 Vakidi. Kitab al-Madhazi, citováno Haftingem, 1999. R. 69. 22 Ibn Hisham. S. 555. 23 ze západosyrského křesťanského textu, který obsahuje spor mezi mnichem a mužem z Arabů. Přestože mnich, vzhledem k autorství nepřekvapivě, nakonec argument přesvědčivě vyhraje, domněnku, že boží souhlas s islámem byl vyjádřen v rozsahu arabských výbojů, bylo pro křesťana obtížné vyvrátit. Datum textu není známo, ale Hojland, který se na něj v roce 1997 odvolával, se domnívá, že byl napsán nejdříve v polovině 8. století. 24 Al-Jahiz, citovaný Robinsonem. R. 88. 25 Korán, 33. 26 Ibn Qutajba. R. 217. 27 Al-Adab al-Mufrad al-Bukhari, 612. 28 Korán, 16. 29 tamtéž, 29. 30 tamtéž, 16. 31 nebo 5, pokud počítáte odkaz na božího posla, který se jmenuje Ahmed, 61. 32 Korán, 3. 33 Al-Tahavi, citováno Vattem, 1994, R. 48. 34 Giboni, Kap. 37 a 17. Svatý Jeroným. 35 citováno Wilsonem, R. 174. 36 Velký německý teolog první poloviny 19. století Wilhelm Ldevete, citováno Friedmanem, R. 25. 37 nebo, jak častěji říkají islámští učenci, brána Itihad, kde Itihad podle Hallakvovy definice vynakládání mentální energie při studiu právního názoru do takové míry, že schopnost právníků dalšího úsilí. Hallakv přesvědčivě dokázal, že obvyklé datování fráze v 10 stol špatně. 38 Gibonů SV. 3. R. 230. 39 citováno Gilliotem. R. 4. 40 Gibonů SV. 3. R. 190. 41 Šlacht 1977. R. 142. 42 tamtéž. 1950. R. 349. 43 tamtéž. 1949. R. 147.
44 Rahman 1965 R 70 45 Korán 8 46 Ibn Hisham S 303 47 Rahman 1965 R 70 71 48 Vyznapř Gabriel R 94 49 Vansbroub 1978 R 25 50 Crone 1987 a R 226 230. Tohle je brilantní detektivní práce. Fragment papíru, text 71 in Brohman 1963. 51 Korán 8. Toto se týká nejmenované bitvy, která se odehrála v den Furkvanu nebo den vysvobození, o kterém víme ze Súry 2 byl Ramadán. 52 jediná zmínka v Koránu 3. 53 Ibn Ishaq je jedním z mnoha autorů, které známe pouze z pozdějších revizí jiných autorů jejich textů. 54 Robinson 2003 R 51 55 Vistéž Nevo Koren 56 Doktrína Iacoby 516 57 z více než 400 soukromých nápisů z Negevské pouště v jižní Palestině vytvořených v 8 století pouze 11 nápisů zmiňuje Mohameda jménem Doner 1998 R 88 58 Ibn Hisham S 691 59 Peters 1991 R 292 60 Tyto teorie jsou uvedeny v knihách Vansbroub, Luxemburg, Ohlib 61 Paradigmatickým příkladem problémů, kterým mohou muslimští revizionisté čelit, je řada problémů, které postihly egyptského akademika jménem Nasr Abu Zaid, když publikoval verzi koránského textu jako literární dílo, které se postupem času vyvíjelo. Jeho kniha vyvolala bouři rozhořčení. Vědec byl prohlášen za odpadlíka, manželka se s ním rozvedla a on sám nakonec odešel do exilu. Stručný, ale poučný popis toho, jak sám Abu Zaid vědí svou intelektuální linii, je uveden ve své reformaci islámského myšlení, str. 53-59. Alespoň nebyl vyhozen z okna jako nešťastný palestinský historik Suliman Bashear. 62 Muhammad Sven Kalisch. PHPC-478-812 i Hmml. 63 Manzor, str. 64. 64 Al-Azami, 2003. S. 341. Je zajímavé, že když je Bible pod palbou revizionistických učenců, profesor se najednou stává velkým nadšencem pro skeptické otázky. Rozhodně nikdy nepochyboval o právu muslimů dekonstruovat židovské a křesťanské posvátné knihy. 65. Pravděpodobně nejčtenější ze strany nemuslimů je biografie napsaná Karen Armstrongovou, která je zase novým vydáním dřívějších biografií Rodinsona a Watta. Je zajímavé, že kniha, kterou napsal někdo, kdo se vždy zabýval ušlechtilými tradicemi biblického učení, vůbec nezmiňuje problematičnost zdrojů informací o životě Mohameda. Mezi pracemi učenců, kteří považují muslimské tradice za přijatelné v roli historických důkazů, jsou nejčtenější knihy Hubha Kennedyho. 66 Doner 1998 R 2 67 Neurit R 1 Vys také Donerovo upřímné přiznání, že ty z nás, kteří studují původ islámu, musíme kolektivně přiznat, že o Koránu nevíme mnoho základních věcí a tyto věci jsou tak důležité, že jejich znalost je obvykle považováno za samozřejmost. Chápou učenci zabývající se jinými posvátnými knihami Reynolds, str. 29. 68 Pro posouzení škály názorů může zainteresovaný čtenář prozkoumat názory na autenticitu Isnad in al-Azami 1985 Mocky 2002 Cook 1981. Přehled všech tří studií a mnoho dalšího naleznete v Bergově knize vydané v roce 2000, v níž autor poskytl hloubkovou a užitečnou analýzu sporu o Isnad. Přestože Berg nepoužívá slovo schizma, vidí, že akademický názor na raný islám je rozdělen zhruba uprostřed. Ať už je k tomu důvod jakýkoli, touha po pozitivních výsledcích nebo po metodologické a teoretické vyspělosti, máme dva velmi odlišné, vzájemně se vylučující a pro neskušené osoby stejně pravděpodobné modely původu islámu píše. A jakýkoli vyvozený závěr bude výsledkem těchto základních předpokladů. 69 Berg 2000 R 219 70 Crone 1980 R 7 71 Gabriel je v Koránu zmíněn třikrát. Dvakrát v Súře 2. Varování pro dva drby, že Gabriel je připraven zasáhnout na straně proroka, je v Súře 66. 72 Janovo Evangelium 1.1. 73 Sahih Bukhari 1.1.2.
Hadís je připisován Aiše, milované manželce Mohameda. Je v něm zmíněn prorok, který popisuje, co cítí během zjevení. Své pocity přirovnává ke zvonění zvonu. 74 vyznapři. Pseudomatoušovo evangelium, kap. 20. Mezi příběhem Koránu o životě Panny Marie a různými křesťanskými apokryfními spisy existují silné paralely. Další podrobnosti viz. Horn. Sulejman Mourad přesvědčivě dokazuje, že křesťanská legenda o palmě, z níž ovoce jedla Panna Maria, pochází zase z řecké báje o Apollónovi a Artemis, jejichž matka, titánka Leto, byla také zbavena břemene pod palmu a jedl její plody. 75 samotné slovo pochází z Koránu, ale význam, ve kterém ho používají muslimští učenci, s největší pravděpodobností ne. 76 perf 558. Perf je standardní zkratka pro sbírku arcivévody Rainera. Viz Brohman a Jones, 1998. 77 částečnou výjimkou je postoj muslimských historiků Persie, kteří, jak se zdá, skutečně autenticky zachovali místní tradice. Viz. Nic, 1994. R. 39. 78 Averil Cameron, Boversock, Brown a Grabar, str. 16. Kapitola 2. Irán 1 Letter of Tansar, str. 64. 2 tamtéž. 3 tamtéž, str. 27. 4 Prokop. Historie válek. 1-3. 5 tamtéž. Tato práce říká, že hlavní město Heftalitů se jmenovalo Gorgo a že se nacházelo poblíž perských hranic. S největší pravděpodobností se město nacházelo někde v oblasti Gonbad Equabus na místě velkolepé věže z 11. století, kterou měl Robert Biron tak rád. Podle pozdějších zdrojů Peros překročil Oxus řeku mnohem severněji, ale učenci se obecně shodují, že Prokopiův popis musí být založen na moderním perském zdroji a proto je preferován. 6 Ammianus 19.1.2 7 Theophylact Cimocatta 4.4.8 8 Prokop Historie válek 1.4 Podle mincí měl Peros také tři perlové náušnice. 9 Ammianus 26.6.80 10 tamtéž 26.6.27 11 Tabari SV 5 S 112 Učenci již dlouho uznávají, že některé autentické materiály od Sásánců byly zachovány perskými historiky a básníky po arabském dobytí jejich země, ale na tuto otázku neexistuje odpověď, v jakém množství a jakých materiálech. Stejně jako u muslimských zdrojů v arabské historii, tak i u těch, které pocházejí ze sasánovského období. Neexistuje žádná metodika, která by odlišila autentické materiály od těch, které byly poškozeny nebo dokonce vyrobený od nuly. Stojí za to mít na paměti strohé napomenutí předního historika té doby. Žádné informace prezentované Tabari by neměly být přijímány, pokud nejsou v souladu s nezávislými zdroji, jejichž spolehlivost byla prokázána, Howard Johnston, 2006 str. 172. 12. Proces začal za otce Peroze i Azdegerda i. 13. Toto je takzvaná Alexandrova zeď. Ve skutečnosti, jak ukázal nedávný archeologický výzkum, nemá s Alexandrem žádné spojení. Je datován do konce 5. století nebo počátkem 6. století a proto se jeho spojení s Perozem jeví neli přesné, tak vysoce pravděpodobné. Viz Rekavandi et Ach, 14. Agathias, 27.4.3, 15. Letter of Tansar, str. 64. 16. Ve skutečnosti pouze 3 ze 7 dynastií, včetně dynastie Karin, jsou potvrzeny v předsásánovských pramenech, ale další jsou zmíněny v nápisech pocházejících z raného sásánovského období. To znamená, že byli známí za minulého režimu. Samozřejmě nelze vyloučit, že si některé rody mohly vymyslet prastarou genealogii pro sebe. Viz Christensen, 1944, r. 98-103, 17 Theophylact Cimocatta, 3.18.7, 18 Eliška, r. 167, 19 podrobné vysvětlení vztahu mezi perskou monarchií a partherskými dynastiemi viz. Parvaneh Pours Hariati. Tam, kde byl sásánovský stát kdysi považován za model centralizované autokracie, učenci jej nyní stále více vnímají jako konfederaci. Další radikální přehodnocení, které spolu s řadou dalších způsobí revoluci ve studiu pozdní antiky. 20 Eliška, R. 242. 21 Podle Prokopa se jedná o Gorgo, město ležící blízko perských hranic a proto často vystavené nájezdům. Nebyly nalezeny žádné archeologické důkazy o existenci takového města a zdá se nepravděpodobné, že by v regionu mohlo existovat více či méně významné osídlení. Gorgo bylo pravděpodobně stanové městečko, kterých bylo ve stepi mnoho. Jsem hluboce vděčný Eberhardu Sauerovi, který v regionu prováděl vykopávky a našel si čas, aby se mnou dlouze mluvil.
22 Heliodomy, 15 9 1. Tamtéž, 9 15 5. 24 Heliodomy, 15 9 3. 25 Prokop. Historie válek. 1 4. 26 Styl Josua, str. 11. 27 Sambridge History of Iran naznačuje, že podrobnosti o nájezdech na bájné království Kajanic, které se zachovaly pozdějšími historiky, jsou modelovány podle skutečných událostí, které se odehrály po porážce Peroze. To je další příklad toho, jak může pozdní antika někdy připomínat sým divů. 28 Strabo, 15.3.15. Popis je datován do 1. století, do I.E., ale odpovídá fyzickým pozůstatkům chrámů uctívajících oheň ze sásánovského období. Odraz starověkých kořenů zoroastriánských praktik. 29 Lazar P. Arpeci, R. 213. 30 Alternativní teorie umístuje tento chrám ohně ještě dále na sever. Vizbojice. Adur Burzen Mihr. 31 Velký Bundahishn 18.8. 32 Jasna, 33. 33 Tamtéž, 29.8. 34 Agathias, 26.3. 35 Ihn Miskavajh, str. 102. Tato fráze je připisována údajné Ardašírově závěti, dokumentu vytvořenému v 5 nebo 6 století. 36 Dopis Tansar, R. 33-34. Uvědomění si, že toto prohlášení bylo spíše aspirací než prohlášením faktu, bylo jedním z největších průlomů v moderní sasánovské vědě. Pours Hariati, 2008, s 326 říká, že když mluvíme o vztahu mezi církví a státem, je třeba připomenout, že historie zoroastriánské církve jako hierarchické struktury nezávislé na monarchii sahá až do 5. století. 37 z Denkarda, zoroastriánského textu, který pochází z prvních desetiletí po vládě Peroze. Citováno v Sambridge History of Iran. 38 přesné datum není známo, ale bylo to koncem 5 nebo začátkem 6 století. Přesně v tom období, kdy zoroastriánská církev jen sílila, Kellensr. 1. 39 Iost 1300. 40 Lazar P. Arpeci. R. 213. 41 Mihr Iost 102-103. 42 Tamtéž 7. 43 Tamtéž 23. Tamtéž 22. 45 Styl Josua, str. 11. 46 Christensen, 1925, str. 93 uvádí, že Kavadovi bylo kolem 30, když nastoupil na trůn, ale většina zdrojů tomu odporuje. S největší pravděpodobností se stal králem, když mu bylo 12 nebo 15 let. Vistrone, 1991, R. 41. 47 Tabari, SV. 5. R. 117. Příběhy o hrdinství Suchry, dochované v arabské historii, zřejmě pocházejí hlavně z tradic šířených rodinou Karin. 48 Visparvane Pours Hariati. R. 380. 49 znamenalo to, že partherské tradice uctívání Mithry byly tak nepřijatelné podle měřítek zoroastriánské ortodoxie, že představovaly konkurenční náboženskou školu? Tato záležitost vyvolala mezi Iránci kontroverzi. Zesnulá Mary Bojiceová, expertka na zoroastrijské teorie, věřila, že Mithra vždy zůstal božstvem podřízeným Ohrmuzdovi, dokonce i v Parthii, ale pozdější vědění toto tvrzení zpochybnilo. Viz. Parvane Pours Hariati. R. 350-368. 50 k historii a jejímu přepisování, stejně jako ke třem posvátným ohňům, viz příslušné články Beuise. Pravděpodobnost, že mediánský chrám Oheň Hřebce byl postaven v 6. století, se zdá překvapující. Jak upozornil Bojice, v troskách nebyl nalezen jediný přesně datovaný předmět, který by patřil do období před Perozem. 51 Tabari, SV. 5. R. 132. 52 Dopis Tansar, str. 40. 53 citováno z různých zdrojů Crone, 1991. R. 23. 54 Tamtéž. 55 o apokalyptické náladě v Iránu v 5 stol, viz. Iars Hater, R. 996. 56 Tabari, SV. 5. R. 132. 57 nejlepším úvodem do mazdakismu je Iars Haterův článek v Tehet Sambridge History of Iran. Kořeny hnutí sleduje až do 3 století. Crone, 1991, tvrdí, že přiřazení Mazdakovy kariéry k panování Kavada, na kterém se všechny zdroje shodují, je nesprávné a mělo by být datováno o několik desetiletí později. Kritiku této teorie uvádí Zev Rubin, 1995, R. 230. Gaub například tvrdí, že Mazdak vůbec neexistoval. 58 Prokop. Historie válek. 1.6. 59 Tamtéž, 1.5. 60 Prokop na budovách. 1.1.12.
61 from the book of the deeds of Ardashir, citované Stonemanem, p. 4, 62 tamtéž, c. 42, 63 Herodián, 622, 64 Ammianus, 22.12.2, 65 C.M. Robert Adams, S. 179-183, tvrdí, že populace Mezopotámie vzrostla o 37% během období Sassanidů. 66 Ammianus 24.8.3, 67 Prokop na budovách, 3.3.10, 68 Styl Josua, P1, 69 Aspebec největší pravděpodobností není jméno, ale přepis do řečtiny jeho oficiálního titulu na západě, Spahbed Generalissimo. Pokud se jedná o stejného Spahbeda, který se zúčastnil Kavadova útoku na Amedu v roce 503, pak Aspebedovo skutečné jméno je Bavi, Josua Stylite, Str. 76. 70 Prokop. Historie válek. 1.11. 71 Dopis Tancar. S. 43. Ačkoliv se zdá, že byla napsána za vlády Ardashira, ztotožnění popsaných událostí s povstáním Mazdaků je téměř všeobecně přijímáno. 72 tamtéž. R. 38. 73 Ammianus 24.6.3. 74 Theophanes. R. 26. Je uveden popis zahrad Khosrova i v Dastakert, ale rozhodně platí pro popis parku v Ctesiphonu. 75 tamtéž. 76 Genesis 2.8. 77 Daniel 7.3 Kniha Daniel je obvykle datována do poloviny 2. století, do i. Daniel sám údajně žil o 400 let dříve. 78 tamtéž. 7.18. 79 Cassius Dio 68.30. 80 Jeremiáš 51.7. 81 tamtéž 51.37. 82 Prokop. Historie válek. 2.13.13. 83 Identifikace haranských rituálů, jak jsou popsány v křesťanských a muslimských zdrojích, s festivalem Akitu je uvedena v zelené barvě. R. 156-157. 84 Jeremiáš 71 let. 85 Berosus. R. 20-21. 86 Ammianus 23-6-25. 87 Genesis 11-28. Muslimské a některé židovské tradice stotožňují Ur s Urfou, to je prastaré jméno města Edessa nedaleko Haranu. Zdá se, že podporuje tento návrh, že Abraham obdržel své první zjevení nikoli od Ureho, ale v Charanu, téměř jistě Charanu. Mezitím se mnozí učenci shodují, že Ur, zmíněný v Bibli, Genesis, bylo starověké město se stejným názvem v Chaldeji, na jihu Mezopotámie. V první polovině 6. století vzkvétala jako významné kulturní centrum do i. za babylonské monarchie ve stejné době, kdy byli Židé v babylonském exilu a kniha Genesis nabyla své konečné podoby. Pravděpodobně touha vyhnanců spojit svého předka s nádherným místem původu vysvětluje spojení Abrahama s městem nazvaným v knize Genesis 11.28 Ur Chaldejců. Z toho samozřejmě vyplývá, že samotný Abraham je spíše mýtickou než historickou postavou, k čemuž většina vědců postupně dochází. Možná není náhoda, že se v 70 letech objevily v odborných kruzích pochybnosti o Abrahamově historicitě, a to ve stejné době, kdy vzrostla skepse ohledně role muslimských tradic při určování původu islámu. 88 tamtéž 12.1.2. 89 tamtéž 17.8. 90 tamtéž 17.5. 91 Letter of Tansar. R. 64. Odkaz na samotnou Persii, ale tržiště Persie bylo v Ctesiphonu, nikoli v Iránu. 92 Genesis 17.9-10. 93 Exodus 24. 94 B. Beracot 8 B. Citacím z Talmudu často předchází jedno ze dvou písmen B a I, které označuje, zda jsou převzaty z babylonského Talmudu nebo Jerusalmy palestinského Talmudu. 95 B. Avoda Zara 16 a 96 Denkard 3229. Přestože dílo bylo napsáno na počátku 9. století, materiál, který obsahuje, odkazuje především na sasánovské období. 97 Eliška. R. 63. 98 tamtéž. 99 Existuje pozdější fantastická tradice, která vypráví o nástupu posledního exilarchy jménem Marzuthra k moci. Údajně využil chaosu vytvořeného povstáním Mazdaků k vytvoření nezávislého židovského státu, byl však Kavadem svržen a ukřižován na mostě v Ctesiphonu. Dlouho panovalo nekritické přijímání pohádek jako historicky přesných, snad až na ty nejnadpřirozenější, Neusner, 1986, 98.
Jak poznamenal přední historik mezopotámských židů, důkazy jsou mírně řečeno nedostatečné a ve skutečnosti neuvěřitelné, tamtéž str. 104, 100b, Hullin, 62b, 101, nikde to není konkrétně zmíněno, ale nadšení, se kterým se židé vrhli do služby v kavadské armádě, se zdá být nevysvětlitelné, pokud čísla nebyla alespoň zdvojnásobena představivostí. 102 Eusebius, příprava na evangelium, 9.18. Tato fráze je citátem z doznačné míry ztracené knihy Eupolema o židech z Asýrie. 103 Většina učenců datuje začátek opisování Talmudu asi do roku 500 před Kristem. 104 Exodus Rabba 15.21. 105b. Sanhedrin 98 a 106 Genesis Rabba 42.4. 107b. Sanhedrin 36 a Rabín Jehuda Hanasi, který žil na konci 2. stol. 108b. Jevamot 20 a 109b. Berachot 58 a 110b. Ketubot 111b. 111b. Šabat 30b. 112 Numeri Rabba 14.10. 113 Marcel Simon Str. 196. 114b. Gittin 57 a odkazy na Ježíše Krista v Talmudu jsou vágní a nejasné. Z pochopitelných důvodů se jim tradičně vyhýbají křesťanští i židovští učenci. Zajímavý a přesvědčivý přehled přináší nedávná kniha Petera Schaeffera, která ukazuje, jak babylonské příběhy Ježíše a jeho rodiny jsou záměrnými a vysoce sofistikovanými kontrasty mezi příběhy o Ježíšově životě a smrti v evangeliích Str. 8. 115 Numeri Rabba 14.10. 116 Aboda Zara. Kapitola 3. Nový Řím 1 Nemovitost 22.3.21. 2 Athenaeus 6.272 a minus 275 a 3 Plutarchos. Římské otázky. 61. 4 Proces začal dlouho před oficiálním vstupem Řecka do Římské říše a zřejmě zpočátku spoléhal na kontakty mezi římskými a řeckými osadami v Itálii. Řekové vnutili západu trojskou legendu jako formu helenistického kulturního imperialismu, ale západ si ji přivlastnil, aby definoval a zprostředkoval římskou kulturní identitu. Druhen Str. 31. 5 Livy 26-27. 6 Vergilius 6852-853. 7 Aristides 2659 a 99. 8 Vergilius 6792-793. 9 tamtéž, 1279. 10 tak alespoň tvrdí naše notoricky nepřátelské křesťanské zdroje. Možná, že příběh o Valerianově ponížení odráží určitou míru zbožných přání. 11 Cicero, 17. 12 Optatianus Porphyrius, Carmen. 4, řádek 6. Báseň byla napsána na oslavu založení Konstantinopole a naznačuje, že postavení nového města jako soupeře Říma bylo zřejmé od začátku. 13 Eusebius. Život Konstantinův. 3.54. 14. Nejstarší zmínka o této tradici je datována do 5. století. Vysozomen 2.3.2. 15. Fovden 1991. Viz mnohem dřívější zdroj, z něhož vyplývá, že Porfir byl ve skutečnosti přivezen z Říma. 16. Chronicon Paschale. R. 16. 17. Zosimus 1.58.4. 18. Prokop. Historie válek. 1.11.9. 19 Prokop na budovách. 1.5.10. 20 Zosimus 2.35.2. 21 Corippus 3.224. 22 Orákulum z Baalbecku, řádek 166. 23 Prokop. Tajná historie. 14.2. 24 Prokop na budovách. 2.6.6. 25 Prokop. Tajná historie. 30.21.23. Prokopius očividně Justiniána zuřivě nenáviděl. I když jsou však některé detaily změn v soudních ceremoniích přehnané, posun k většímu formalismu je jasný. 26 Prokop. Tajná historie 27.8. Tamtéž. 8.24. 28 Romány 43. Prolog. 29 Románů 98. 16. Prosince 539. 30 Ciceros. Na řečníkovi. 1.197. 31 Románů 111. 32 Celiaconst. Suma, předmluva. 33 Myšlenka, že císař vydává zákony, pochází minimálně ze 4. století. 34 Johnlidus, 3.44. 35 Dekret Theodosia i pr. 408-450, citovaný Kellim. R. 187. 36 Prokop. Tajná historie. 7.10. 37 dokonce i nejnižší číslo, které máme, Prokopův odhad 30.000, ohromuje představivost.
Všechny starověké zdroje zveličovaly ztráty v bitvách, ale masakr na hipodromu se nepochybně vymykal normálu. 38 Johnlidus 370, 39 Románů 72 538, 40 Prokop 14 152, 41 Prokop na budovách 21 11. 42 Není jasné, zda Prokopius Justinianův příspěvek k výstavbě opevnění Dara zveličil či nikoli. Vis. Croce, Crov. 43 Izajáš 40:15. 44 Tamtéž 40:17. 45 Genesis 22:18. 46 Tractate Paschale 8. Sám rabi Eleazar Bej Pedat se narodil ve svaté zemi. 47 Ambrož, komentátor epištol svatého Pavla, který byl dlouho zaměňován se svatým Ambrožem. Citoval Cohen. R. 159. 48 Jsem hluboce zavázán s Hahrok Hrazmijou za to, že mě na to upozornil. 49b. Kiddushin 70b. 50 Galackým 3:28. 51 Tamtéž 3:25-26. 52 První známé použití starého zákona je v Melitonu ze Sard 180 a nového zákona v knize Irenej proti herezím 4:91 napsané přibližně ve stejné době. 53 Jan 14:6. 54 Matouš 28:19 vys také 2. Korintanům 13:13. 55 Skutky 2:2. 56 1. Korintanům 12:13. 57 Dopis Diognetovi a 5. 58 Ignáce. Dopis Efeským 6. 59 Matoušovo Evangelium 19:21. 60 Tamtéž 7:15. 61 Tertulián. Předpis proti heretikům. 21. 62 Tamtéž. 63 Římanům 15:19. 64 Evangelium podle Matouše 5:18. 65 Tertulián. Proti Praxeas. 2. 66 Irenej. Proti herezím. 1:8:1. 67 O důležitosti, kterou raní křesťané a klasičtí historikové připisovali svědectvím očitých svědků a podezření na písemné důkazy viz Alexander 1990 a Birskop. Otázku, zda kanonická evangelia skutečně zachovala svědectví očitých svědků, nelze bohužel posuzovat v rámci jediné poznámky pod čarou. 68 Vyznapř. Tomášovo evangelium, řadu evangelií dětství a pseudomatoušovo evangelium, tentýž text, ve kterém Kristus promlouvá ke své matce z jejího luna. V některých z těchto evangelií Kristus přivádí ptáky k životu ne proto, aby pobavil přátele, ale aby ukázal mrzutému židovi, že o šabatu je dovoleno formovat hlínu. 69 viz Origenes 1:1. Po Basilidově evangeliu se nedochovala ani stopa, takže pokud jde o jeho obsah, jsme nuceni spoléhat na zprávy jeho nepřátel. 70 Irenej. Proti herezím. 1:24-4. 71 Origenes 1:1. 72 Klement Alexandrijský. Stromateis. 7:106-4. 73 Justin Mučedník. 47 let. 74 T. Ahoj. 24:2. 75 Evangelium podle Jana 3:7. 76 Alan Segal, Str. 1, činí metaforu více biblickou. Stejně jako Jákob a Ezau, dvojčata Izáka a Rebeky, tato dvě náboženství bojovala v lůně. Stejná metafora je prezentována radikálněji, viz Bojarin 2004, s 5. Židovství není matkou křesťanství. Jsou dvojčata nerozlučná. Stejně jako mnoho jiných aspektů historie starověkých náboženství došlo v posledních desetiletích k převratu v otázce, kdy se judaismus a křesťanství rozcházejí. Slovy Carletona Pageta to představovalo nejdůležitější průlom v poslední době v diskusi o židovsko-křesťanských vztazích, str. 18. Tento autorův přehled nedávného výzkumu je nejpodrobnější a nejzajímavější, r. 1-39. 77 Bardajsan, r. 49. 78 svědčí o tom řekněme v Sardách na území dnešního západního Turecka, kde byla kolem roku 400 postavena synagoga s přilehlou kolonádou z obchody, které vlastnili křesťané i židé. Pokud tomu tak bylo v již existující křesťanské říši, něco podobného téměř jistě existovalo ve 3 a 4 století v Mezopotámii. Viz Rutgers. 79 viz. Becker. R. 380. 80 viz. Rouvhorst. R. 81-82. 81 viz. Weizmann. Jiní tvrdí, že překlad provedli židé, kteří již byli pokřtěni. 82 Eusebius. Církevní dějiny. 3:27.
Pavel ve skutečnosti nevyzval židovské konvertity, aby opustili Tóru, ale to bylo zřídka kdy oceněno jak nežidovskými křesťany, kteří ho obdivovali, tak židovskými křesťany, kteří k němu byli často hluboce podezřívaví. 83 z perského nápisu na misce, cituje Levene, R. 290. 84 Ignáce. Dopis Magnesiánům. 10.3. 85 město bylo v roce 241 odevzdáno Ardašírovi, ale po několika letech bylo znovu vráceno. 86 b. Gitkin. Byl to Rabbi Meir. 87 Kohelet Rabba, 10.5. 88 Skutky svatých apoštolů, 19.26. 89 taková je alespoň tradice. Možná to tak bylo. 90 Eusebius. Církevní dějiny. 5.1. 91 alternativní teorie odvozuje slovo náboženství z religere, psát nebo přemýšlet znovu a znovu. Ať už je původ slova jakýkoliv, náboženství je spíše praxí než vírou. 92 císař Galerius, výnos z roku 311, citovaný Lactantiem. 31.4. 93 z nápisu jakéhosi Demease, který podle svých slov sundal falešný obraz démona Artemis. Citováno z Fosse, 1979. R. 32. 94 Jacob of Serub, citovaný Griffithem, 2008, str. 123. 95 Daniel 7.7. 96 tamtéž, 7.19. 97 Lactantius, 44.5. 98 Daniel 7.11. 99 Isidor z Pelusia, R. 217. 100 Theodosiánský kodex, 16.2.16. 101 Eusebius, život Konstantinův, 1.28. 102 tamtéž, 2.12. 103 Ignáce, dopis Magnesiánům, 10.1. 104 z dopisu, který Konstantin napsal současně Ariovi a jeho biskupovi. Citováno Eusebiem v životě Konstantinově, 2.71. 105 Eusebius, život Konstantinův, 3.10. 106 Jak se často stávalo u křesťanských neologismů, Tertullianus byl první, kdo použil slovo religio tak, jak my používáme slovo náboženství. Vis. Sachot. R. 111, 116, 107 Lactantius, Devinské instituce, 428, 108 Theodosian Code, 16.10.12, 109 Socrates Scholasticus, 29.7, 110 Acta Maetirum et Sanctorum SV, 2, S, 149, 111 fráze byla přidána v 470 letech, Patriarcha Antiochie k formuli svatý mocný, svatý nesmrtelný, Visbrovn, 2003, R. 119. 112 Barhat Beshabba z Holvanu. R. 605. 113 Johann Malalas, str. 228. 114 Prokop. Historie válek. 1.24. Existuje řada názorů na pravdivost této epizody. 115 Prokop. Tajná historie. 2.9. 116 Johann Lidus, 3.89. 117 Prokop na budovách. 1.10. Mozaika byla součástí renovace křídové brány požadované po nepokojích na závodní dráze. 118 tamtéž. 26. 119 Heidosian Code 16.10.22. 120 Prokop. Tajná historie. 2.13. 121 přesná chronologie není jasná. Vis. Vatty. R. 128 129. 122 Agathias 31.2. 123 teorie, že se filozofové mohli usadit v Haranu, uvádí Athanas Siadi, 1993. Následně autor připustil, že teorie zůstává kontroverzní, 1999. S. 51-53. 124 prvním Korintanům 1.20. 125 Athanas Siadi, 1999. S. 51-53 uvádí, přesvědčivě, že biskup žil v tomto domě. 126 Pavel Tichý, 489, 121 Prokop na budovách, 1.27, 128 tamtéž, 1.30, kapitola 4.1 Pavel Mlčenlivý, 144, dva výroky otců pouště, Josef z Panefízy, str. 103, 3 moudrost otců pouště, p. 3, 4 život Sabbas, 892 ve třech byzantských svatých, 5 Luciane, Dede Asyria, citoval Frankfurter, str. 178. 6 život Simeona mladšího, 11. 7 tamtéž, 40. 8 tamtéž, prolop. 9 tamtéž, 199. 10 tamtéž, 115. 11 život Daniela Srilite, 54 let, ve třech byzantských svatých. 12 Genesis 32, 24, 30. 13. Exodus, 1, 7.
14 tamtéž 1 14, 15 tamtéž 3 2, 16 tamtéž 3 7 8, 17 Egeria, R, 8, 18 Prokop na budovách, 8 9, 19 Exodus 19 16, 20 Deuteronomium 34 10, 21 citováno Sivanem 2008, R, 68, 22 Jerome písmena, 58 3, 23 tamtéž 46 2, 24 život Daniela Srilite 10 ve třech byzantských svatých, 25 poutník 6 století citovaný Sivanem 2008 str 70, 26 Jerome písmena, 46 13, 27 z dopisu, který napsali dva mněši císaři Anastasiovi, je citován Vilken, R, 168 169, 28 Prokop na budovách, 5 6, 29 Micheáš 3 12, pro vývoj fráze Chrámová hora, viz go od Blatt, R, 193 203, 30 anekdota je podezřele pozdní, odkazuje na Vieje nebo X století, 31 Jerome, na Sofoniáše, 1 16, 32 Tanhuma do Leviticus, Kvedos hymn 10, 33 b, Ioma 54 b, 34 Ammianus Marcellinus 23 1, 35 z židovského hymnu ze 6 století, citovaného Weinbergerem, R, 34, 36 b, Gittin 62 a, 37 toto je Avi Ionahovo hodnocení, R, 241, jiní autoři považují údaj za příliš optimistický, 38 Jerome, na Izajáše, 48 17, 39 kombinace analýzy uhlovodíků a nepřímých důkazů ukazuje na první desetiletí Justinianovy vlády, 40 citováno Meyersem, R, 353, 41 tamtéž, 5, 42 Prokop na budovách, 5 9, Prokop se o kostele nezmiňuje, zde musíme vycházet pouze z archeologických nálezů, 43 klasickou formulaci vis ab izdastiru, cit, srovn, str, 457, fráze pochází minimálně ze 4 století, archeologové ho našli nahoře Gezirim v mnoha nápisech, Visivan 2008, R, 119, 44 citováno srovn, Pummer, Tal, R, 161, 45 o možném vlivu samaritánské myšlenky podřízení se Bohu na raný islám vystrone, Cook, R, 119, srovn, Pummer, Tal, Str, 21, 46 jmenovitě rabi Judah Barpazzi a rabi Ammi, CM, P, Abodah Zarah, 5, 4, IEA, 47 Abu Ifat, Str, 241, 48 Prokop na budovách, 5, 7, 49 Johann Malalas, 446, 50 Prokop, tajná historie Il, 51 Genesis 19, 28, 52 Cyril Jeruzalémský, prolog ke katechetickým listům, 10. V době, kdy měl tuto přednášku, nebyl Cyril ještě biskupem. Do jmenování zbývaly 2 nebo 3 roky. 53 tamtéž. Katechetická přednáška, 436. 54 Theodoret. Compendium Theodoret, Compendium kacířských bajek. S. 390. 55 Jerome, písmena. 112 12. Pro spravedlnost je třeba poznamenat, že ani jeden rabín nevyjádřil svůj nesouhlas. 56 Jerome. V Esaiamu. 49. Citováno z Deblois 2002, str. 15. 57 Epiphanius 31 3. 58 tamtéž 31 2. 59 o vysoké pravděpodobnosti existence vesnic křesťanských židů na Golanských výšinách se zmiňuje Johann Taylor. R. 39 41. Kontroverznější je míra, do jaké můžeme věřit důkazům o přežití rozpoznatelné židovské formy křesťanství v 6 a 7 století. Konstruktivní článek od Pinese, Pines, publikovaný v roce 1968, dokazující, že existují důkazy datované až do 10 modifikace. 60 Stmbnel, str. 258, je citován z dopisu napsaného nestoriánským patriarchou Timotejem v roce 786. Jak článek ukazuje, v syrských rukopisech existují nezvratné důkazy pro ještě dřívější objev toho, co se později stalo známým jako svitky od Mrtvého moře. Židé ve středověku také znali minimálně jeden z nich, takzvaný dokument z Damašku. Vyplývá to z objevu na konci 19. století dvě kopie tohoto dokumentu v židovské čtvrti v Káhiře. 61 Somemen 2.4, 62 Josep Hus 4.533, 63 Genesis 19.27, 64 z dopisu Konstantina biskupům Palestiny, citováno Eusebiem,
Identifikace tří andělů, kteří navštívili Abrahama se základními částmi trojice, byla poprvé provedena ve 2 století před naším letopočtem. 65 názor křesťana, který žil na konci vi v Mezopotámii. Citováno Hoylandem 1997. R. 25. 66 Sargonii, král Asýrie. Citováno z Hoyland 2001. R. 96. 67 Ammianus 1444. 31 16 57. Řečtí a římští autoři nikdy nevynechali příležitost zobrazit barbary jako kanibaly. 68 tamtéž. 1441. 69 od Elmurk v Kvishal Akbar v Alan Jones 1996 SV. 1 str. 112. 70 Abid ibn al-Abras. Citováno Hoylandem 2001. S. 121 122. 71 argument, že Thamud byl skutečně konfederací a nikoli pouze kmenem, jak se někdy věří, viz Boversock 1983. S. 97 98 Graf Oconor. R. 65 66. 72 slovo je představeno v chrámu 2, stol, v Ruvafa, odlehlé osadě v západní Arábii, kde je nápis vyrobený v řečtině a na batejštině. Milik překládá s Hirkat jako konfederace. 73 původ byl nedávno rozpoznán prostřednictvím nových epigrafických důkazů. Vis. Graf Oconor. 74 styl Joshua, str. 79. 75 nebo alespoň téměř jistě. Vis. Hahit, 1989. R. 213. 76 citováno v Tehet Samridge History of Iran. 77 Cyril ze Skytopole, 24. 78 Zdá se, že arabské slovo bylo odvozeno z řecké formy původního latinského slova. Vis. Jeffrey. R. 196. 79 Prokop. Historie válek. 1.17. 80 Zdá se možné, že k návštěvě Konstantinopole došlo po oficiálním jmenování Arethy králem. Vis. Hahit. 1989. R. 103. 109. 81 Prokop. Historie válek. 1.22. 82 ze zprávy Nonosa, římského diplomata, jehož otec a děd sloužili jako velvyslanci u různých arabských vůdců a kterého sám Justinian vyslal na misi do Etiopie a střední a jižní Arábie. To, co Bibbons nazval kuriózní epizodou ze svých memoárů, zachoval Fotius, patriarcha Konstantinopole v 7. století, v jeho knihovně. Přesné umístění svatyně, o které se zmiňuje Nonosus, není známo, ale soudě podle některých jím uvedených podrobností, které jsou však také velmi vágní, se zdá být zcela zřejmé, že se nenachází v Mekce, ale někde v severní Arábii. Vis. Crone, 1987 a R. 197. 83 Dushara je řecká podoba boha známého nabatejcům jako Dhu Ishara a Lakhmidam jako Ashara. Vis. Rickmans. R. 246. 84 Diodorus Sicilus, 342. 85 Nejlepším příkladem je chrám v Jabal Kvatuta poblíž Maribu. 86 K Epiphaniově záměně mezi Kaibou a Kabou Visourdel. R. 67. 87 Theodoret. Církevní dějiny. 26.13. 88 Theodoret. Léčba řeckých nemocí SV. 1. S. 250. 89 Genesis 16.12. 90 Mezitím Bible nedává rovnítko mezi děti Ismaila a Araby. Pro popis toho, jak se staly synonymy, vizepral Millar. 91 Helife of Simeon Priscus, citováno s Hahidem, 1989, str. 154. 92 Genesis 21-21. 93 o neobvykle frekventovaném jménu Abraham v Negevské poušti 6, stol, vis, nevo, coren, r. 180. 94 Somemen 638. 95 tamtéž. 96 tamtéž. Pro důkazy o židovské přítomnosti v severní Arábii během římského období viz Hoyland 1995. R. 93. 97 Tento titul byl po porážce Jusufa rovněž aplikován na křesťanského boha. Viz. Nebesa. R. 37-38. Kapitola 5.1 Cosmas Indico Pleustes. R. 113. 2 Sidonius Apollinaris SV. IP 41. 3 Zikmund Burgundský, citovaný Harrisem. R. 33. 4 K pravděpodobnému původu slova Ostrogot vis Wolfram. R. 25. 5 Ward Perkins, str. 73 upozorňuje, že v latině neexistuje ani slovo pro knír. 6 Pokud jde o uctívání Ulfilase jako Mojžíše, vis Amory. R. 241.
7 citováno z O'Donnella 2008, R. 131. 8 citováno Brownem 2003, R. 103. 9 Codes Justinianus 27.1.1. 10 Prokop. Historie válek. 4.9.12. 11 tamtéž. 5.14.14. 12 tamtéž. 6. 13 tamtéž. 2.2.6. 14 Strážce Menander, fragment 6.1. 15 Jan z Efesu, pod tímto jménem byl znám, ačkoliv se ve skutečnosti jmenoval Iuhanan a pocházel z Amidy a vůbec ne z Efesu. R. 83. 16 Styl Joshua. R. 29. 17 Jerome, písmena. 137. 18 tamtéž. Komentáře k Ezerkielovi 8.225. 19 Ammianus Marcellinus 22.9.14. 20 Život Simeona mladšího 57. 21 Novella 30.11.2. 22 Jan z Efezu, str. 77. 23 Ačkoliv pouze jeden, a to pozdní zdroj, tvrdí, že Alexandr obdržel instrukce týkající se založení Alexandrie od věštce, nepřímé důkazy jsou silné. Vis. Velles. 24 Ammianus Marcellinus 16.15. 25 Vzorec byl často používán křesťany v Alexandrii. Citováno Hásem. R. 130. 26 Isidore of Pelusium, citováno Hásem. R. 10. 27 Štěpán z Herakleopole 10.11. 28 Jan z Nikiu 92.7. 29 Exposito Totius Mundi et Gentium, řádky 229-230. 30 Joshua Hestile 26. 31 Jan z Efezu. S. 74-75. 32 Prokop. Historie válek. 2.23-4. 33 Jan z Efezu, str. 87. 34 Prokop. Historie válek. 2.22-7. 35 Studie dvou koster nalezených v Německu přesvědčivě prokázala, že mor 540 byl způsoben Yersima pestis. Podle slov vědců, kteří výzkum prováděli, je identifikace Yersima pestis ve dvou kostrách pohřbených v druhé polovině 6. století molekulárním důkazem existence Yersima pestis, původce moru, v prvních zaznamenaných pandemiích Viechmann a Gruppe, str. 48. Je třeba poznamenat, že šíření moru v letních i zimních měsících, stejně jako popis některých příznaků současníky, naznačuje, že mor byl plicní, nejnakažlivější a nejsmrtelnější forma. 36 Jan z Efezu. R. 75. 37 Prokop. Historie válek. 2.22.9. 38 tamtéž. 2.23.18. 39 tamtéž. 2.22.1. 40 Jan z Efezu, str. 95. 41 Pavel Diakon 2.4. Pasáž odkazuje na začátek moru v Itálii v roce 565. 42 Jan z Efezu. R. 102. 43 Michael Morony v Little. P. 73 naznačuje, že úmrtnost i 3 je reálná a pravděpodobná. Jan Durliat věřil, že v 90 tato úroveň se poněkud snížila, ale nedávné studie tuto tezi vyvrátily. Nyní víme, že epidemie vistoletí byl prvním seznámením lidstva s Dýmějovým morem a je možné, spíše dokonce téměř jisté, že jeho dopad na populaci, která neměla žádnou imunitu, se ukázal být mnohem větší než epidemie ve 14. století. Historici pokračují ve výpočtech. 44 Prokop. Historie válek. 2.23.10. 45 Prokop. Tajná historie. 13.28. 46 tamtéž. 18.29. 47 tamtéž. 18.30. 48 tamtéž. 12.27. 49 Scott má fascinující analýzu toho, jak Justinianovi obdivovatelé a odpůrci pokrývali císařovu politiku. 50 Prokop. Tajná historie. 12.26. 51 Matoušovo evangelium 24.27. 52 tamtéž 24.7. V některých verzích je vynecháno řecké slovo loimoi, mor, ale důvodem se zdá být omyl, slovo je velmi podobné lomoi, hladomor, podobnost veršů. Evangelia podle Matouše 24.7 a Lukáše 21.11 jasně ukazují, že mor byl vždy na pořadu dne. 53 Evadrius Scholasticus 29.4. 54 Case tvrdí, že blízkost této události k prvnímu příchodu moru do Egypta nemusí být pouhou náhodou. 55 Agathias 5.11.6. 56 Ezechiel 38.16. 57 Josephus 7.7.4. 58 Jacob of Serub Metrical Discourse upon Alexander, řádek 544 v The History of Alexander the Great. Připisování básně Jakovovi již není obecně přijímáno.
Pravděpodobné datum jeho vzniku je počátek 7. století, viz. Stoneman, R. 177, 59 tamtéž, 322, 60 život Theodora ze Sikeonu, 119 ve třech byzantských svatých, 61 Hassan ibn Thabit, citovaný Konradem, 1994, 18, který přesvědčivě dokazuje pravost zdroje, 62 tamtéž, 63 Prokop, historie válek, 227-12, 64 Somemen, 24, 65 citováno podle Conrada, 1994, str. 18, 66 zvědění mnicha v Egyptě, citováno Kelly, R. 322, 67 tento jev nebyl ojedinělý pouze v Arábii. Ve století i pohané v celé římské říši považovali bohy různých panteonů za anděly jednoho nejvyššího božstva a v období pozdní antiky se tento proces stal univerzálním. Viz. Babizna, 2010, R. 185-188, 68 Coryippus, R. 108, 69 Hub Kennedy v užitečné eseji o dopadech moru na Sýrii dokládá, že expanze osídlení, která charakterizovala venkovskou a městskou Sýrii v 5 a na počátku 6 století, se po polovině 6 století náhle zastavila. Malý, R. 95, 70 o dopadu moru na zemědělství ve střední a jižní Sýrii viz Conrad, 1994, R. 54, 71 Jan z Efezu, str. 81, cituje Izajáše 24.3, 72 Mojžíš Dasksuranci, 2.11, 73 Menander, 16.1.13, 74 Tabary, SV, 5, S, 295, 75 prameny týkající se vlády Bahrama Chobina jsou většinou pozdní a mytologizované. Zdá se však, že jeho vzpoura skutečně stělesňovala mesiášská očekávání. Vist Zegledy a Pours Hariati, 2008, pro další analýzu epizody. R. 397-414, 76 Heophilac Cimocatta, 3.1.10, 77 Evadrius Scholasticus, 3.41, 78 Fredegarius, 4.65, 79 Život Theodora ze Sikeonu, 134, ve třech byzantských svatých, 80 Heophilac Cimocatta, 4.8, 81 o zkáze, kterou v Anatolii zanechali Peršané, Visfos, 1975. 82 o vztahu Mihranidů a Šahrvarazů, Vis, Giselen, R. 11. 83 Daniel 7.23. 84 tamtéž, 26.7. 85 od Piut, liturgická báseň Hagit Sivan, 2000, přesvědčivě datovaná do období perské okupace Jeruzaléma. Je citována na str. 295. 86 podle jednoho pozdního zdroje, Sebeos, R. 72, jeruzalémské úřady vyjednávaly o kapitulaci, ale následovaly nepokoje, povstání a obléhání. Soudě podle vyprávění očitých svědků se však město od počátku odmítalo vzdát. 87 z jiného piutu citovaného Hagithem Sivanem, 2000, na str. 289. 88 Daniel 7.13-14. 89 Jiří z Pisidie, 206-107, 90 Historie krále Vaxt Anga Gorgasaliho, S. 234. Úryvek z Bible parafrázuje Daniela 8-5-7, 91 Chronicon Paschale, 725, 92 Sebeos, 72, 93 Theophanes, S. 324, 94 Viskaegi, 2003, str. 174, 95 Nikeforos, 15. 96 tamtéž, 17, 97 Theophanes, S. 328, 98 Maximus Vyznavač, citovaný Lagou, str. 187, 99 tamtéž, C. 186, kapitola 6.1 Daniel 1.1, 2 Sebeos, 142, 3 z anonymního protikřesťanského pamfletu, citováno podle Sisgoricha, 2009, R. 1.2. 4 pro vývoj slova muslim od jeho původního použití v Koránu viz Doner 2010, R. 57, 58, 71, 72, 5 Korán, 47, 6 tamtéž, 4, 7 tento předpoklad má kořeny v tradicích, které jsou starší než první muslimské biografie proroka. Křesťanský kronikář Jakub z Edessy, píšící na konci 7. století, například uvádí, že služebně navštívil země Palestiny, Arábie a syrské Fénicie. Citováno Hoylandem, 1997, R. 165,
8 toto zpochybnil Günther Lind, který tvrdil, že lidé v Mekce byli většinou křesťané a že původní jádro Koránu sestávalo z křesťanských hymnů. O návrhu, že se Židé usadili v Mekce a měli silný vliv na Mohameda, viz. Top Geu. 9 Armstrong. R. 68. Teze vznikla prostřednictvím Montgomeryho Watta od jezuity a obscénního islamofoba Henryho Lammense. 10 Korán. 6. Muslimská tradice považuje za samozřejmé, že se tato fráze vztahuje k Mekce, ale nic v Koránu to nepotvrzuje. A skutečnost, že slovní spojení doslova znamená matka osad, jen zahušťuje závoj tajemství. 11 Vistrone, 1987 a R. 6 a celá kniha je věnována nízké pravděpodobnosti, že Mekka byla významným obchodním centrem. 12 Vis. Cosmas Indico Pleustes. 13 Nejpřekvapivější je absence zmínky o Mekce od Prokopa. V jedné pasáži z historie válek 1.19 podává historik úžasně podrobný popis západního pobřeží Arábie. To je důkazem hloubky znalostí poloostrova Římany a nepřítomnosti vlivu Mekky. 14 Korán 48. 15 Jak zdůrazňuje Crone 1987 a 134 Ticho je tak neobvyklé, že byly učiněny pokusy jej vyléčit. Pro násilnou povahu takových pokusů vystamtéž. 16 Byzantsko-arabská kronika 34. Datum kroniky z roku 741 vychází z posledně jmenovaných odkazů, ale Hoyland 1997 s 426 naznačuje, že mohly být zkráceny a zvažuje možnost datování kroniky z roku 750. 17 Viz dopis Jana ze Sedrehu, záznam diskuse o posvátných textech, která se konala v roce 644 mezi patriarchou a arabským emírem. Kompletní překlad poskytuje Saladi. Listinu sice datuje do poloviny 7. století, ale jiní autoři její vznik datují na počátek 8. století. Pokud ano, pak pozdější datum činí absenci jakéhokoliv odkazu na Korán o to překvapivější. Viz. Rejnik 1993. 18 Jan z Damašku 769b. 19 Korán 24. 20 citováno Lesterem. R. 283. 21 Užitečný seznam nejstarších známých Koránů a ne všech z nich nalezených v Sana'a je dostupný na avariennes.org Quran Text MSS. 22 Je zřejmé, že Vansborough, jeden z hlavních obhájců této teze, byl opatrný při naznačování, že Korán nabyl své konečné podoby až na konci 8. století. Učenci jako Gerald Hafting a Andrew Rippin trvají na tom, že trvalo další desetiletí, než posvátný text získal něco jako svou konečnou podobu. 23 Korán 3. 24 tamtéž 113. Trest je slovní hříčka se jménem Abu Lahab, což v arabštině znamená muž ohně. 25 tamtéž 50. 26 podrobný popis tohoto bodu lze nalézt u Geralda Haftinga. Idea modlářství a vznik islámu, průkopnické dílo, které vedlo k radikálnímu přehodnocení chápání učenců role mushrik v Koránu. 27 Korán 43. 28 tamtéž 10. 29 tamtéž 7. 30 tamtéž 30. 31 tamtéž 18. 32 datování a politický kontext příběhu o syrském Alexandrovi Vizrejnik 1985-2002. 33 křesťanská legenda o Alexandrovi 146 v historii Alexandra Velikého. 34 podrobná analýza úžasně přesné korespondence mezi těmito dvěma příběhy je uvedena ve Van Bladelovi. R. 180-183. Přesvědčivě dokazuje, že vyprávějí stejný příběh se stejným pořadím událostí a podobnými detaily. 35 Korán 82. 36 tamtéž 30. Je příznačné, že fráze končí súru, která začíná božím proroctvím o vítězství Římanů nad Peršany. 37 tamtéž 7. 38 tamtéž 18. 39 tamtéž. 40 Korán je nazývá Al-Majus nebo Magians 22. Toto slovo používali Řekové na perské kněze od dob Kýra. 41 Korán 4. 42 tamtéž 3. 43 Justiniánský zákoník 1.5.12, léto 527. 44 Korán 9. Přesný význam verše není jasný. Viz Ibn Warraq 2002 pro příklady pokusů o nalezení smyslu. R. 319-386. 45 Korán 5 a 9. 46 tamtéž 5. 47 tamtéž. 48 tamtéž 4. 49 tamtéž 85 4. 50 Irfan Sahib, uznávaný odborník na mučedníky z Najranu, je k této možnosti záměrně skeptický. Viz. 1971. R. 18. 51 Viz např. Bishop nebo Filoněnko.
52 Korán 6, 53 tamtéž 87, 54 tamtéž 52 24 Není divu, že tento verš byl vždy přítomen v muslimských homosexuálních tradicích. 55 tamtéž 44, 56 Více o tom, stejně jako o dalších paralelách mezi řeckou myšlenkou ráje a představou uvedenou v Koránu, najdete ve skvělém článku Saleha. Poukazuje s 54, i když možná ironicky, že samotné slovo používané v Koránu pro nebeské pany, Hur, má podobnost se jménem Hera. 57 Podle pozdějších muslimských zdrojů o něm Maniho následovníci hovořili jako o pečeti proroků, ale to je nejspíše zpětná projekce situace. Manichejci používali slovo pečeť, když odkazovali na Mani, ale mysleli tím potvrzení a ne cíl. Viz. Stroumsa, 1986b. 58 citováno Lieu. R. 86. 59 slova údajně od samotného Maniho. Citováno z Bojice, 1975b. R. 29. Manichejismus dosáhl severní Afriky několik desetiletí po smrti Maniho a Číny v polovině 760. Viz. De Blois, 1995, 61 z císařského ediktu z roku 297 nebo 302, citováno z Dignas, Winter, R. 217, 62 Synodicon Orientale, R. 255, 63 Al-Aswad bin Yafur v Alam Yones, 1996, Svazek i, Str. 148, 64 Korán, 53. 65 všechny až na jeden odkaz na modlitbu v Koránu jsou uvedeny v kontextu jeho převyprávění biblických příběhů. Jeden odkaz na současnou modloslužbu, Súra 22, se týká krve prolévané na obětních oltářích, nikoli modlů jako takových. Viz. Babizna, 2010. R. 170-172. 66 Korán, 53. 67 Viz. Například Koloským 2.18. 68 Kánon 35 Laodicejského koncilu. 69 Babizna, 2010, R. 171, 70 Korán, 4 a 6, 71 tamtéž, 4, 72 Korán, 6. Mekka se podle Donera, 1981, nachází v oblasti nevhodné pro zemědělství, Str. 15, 73 tamtéž, 56, 74 Báseň je extrémně vágní. Pozdější muslimský komentátor se pokusil vysvětlit jeho význam takto. Badr a Kutajfa jsou dvě místa, mezi nimiž je velká vzdálenost. Bylo to, jako by se k sobě pohybovali rychlostí tohoto velblouda. Báseň i komentář se objevují ve sbírce šestranných arabských básníků z 95. Jsem hluboce zavázán Salamovi Rasimu za překlad. 75 Korán, 3. 76 Huzistan Chronicle. 38 Přeložil Salam Rasi. Autorství sahá až do 660 let. 77 Korán, 3. 78 tamtéž. Arabský ekvivalent slova místo ve verši je inakvain. 79 tamtéž, 2. 80 o obtížnosti sladění koránových zpráv o Matvam Ibrahim se stejnojmenným kamenem v Mekce viz Haftind, 1982, esej, která z velké části dala vzniknout této kapitole. Ačkoliv Haftind sám nezmiňuje svatyni v Mamre, cituje zajímavou muslimskou tradici, že Abraham byl nasměrován do domova Batca třemi nebeskými bytostmi. Haftin zdůrazňuje, Str. 41, že to připomíná tři Abrahamovi návštěvníky v Genesis, z nichž jednoho lze identifikovat jako Boha, kterého Abraham uctíval v Makvom. To vše se samozřejmě odehrálo v Mamre. 81 Korán, 37. Viskap. 4, položka 90. 83 Korán, 2. 84 Kurajšovci, stejně jako Mekka, Mohamed a někdo jménem Majid, jsou zmíněni v posledním řádku fragmentu papiru, který také poprvé odkazuje na bitvu u Badru. Fragment je datován do poloviny 8. století. Brohman. 1963, text 71. Skupina lidí zvaná Kvrshtn je zmíněna v jeho arabském nápisu z roku 270. Někteří autoři to interpretují jako možný odkaz na ženy z kmene Kurejsh. Tato teorie se však zdá krajně nepravděpodobná, protože Kvrshtn se zdají být velvyslanci na obchodní misi. 85 zmiňuje se o tom historik 9. století. Ibn Qutajba a citováno s Hahidem. 1989. R. 356. Známkou nejasnosti a nejednoznačnosti muslimských zdrojů je, že Kvusaji, údajně narozený v Mekce, je popisován tak, že se usadil na palestinské hranici. 86 Viz. Margoliot. R. 313.
Teorie vytvořená muslimskými komentátory naznačuje, že slovo Quraysh pochází z arabského takvarm sestavení, shromáždění, což jasně vyjadřuje význam foederati. Velký učenec Al-Azraqi napsal, říkají, že Kurajšovci byli tak pojmenováni kvůli jejich shromažďování kolem kusajů. V některých arabských dialektech se tajammu, setkání, překládá jako takvarm štr. 108. Přeložil Salam Rassi, kterému jsem vděčný za pomoc. 87 viz například Sahih 1995. 88 Korán 10. 89 Mnoho komentátorů Koránu vysvětlilo, že se jedná o letní a zimní cestu do Jemenu. Mezitím existuje řada dalších vysvětlení. Vistrone 1987b. R. 205-211. 90 Jakub Zedesi 326. 91 Korán 2. 92 Tamtéž 47. 93 Zukhruf, slovo běžně používané pro dekoraci v Koránu, mohlo pocházet ze zobrazpos řeckého slova pro umělce štítů. Vishahit 1989. R. 507. 94 Korán 1. 95 Tamtéž 6. 96 Tamtéž 8. 25. 46. 97 Tamtéž 26. Muslimští komentátoři vždy spojují výraz spolehlivý duch s andělem Gabrielem, ale Korán nezmiňuje, že by prorok obdržel zjevení od Gabriela. Pro ty, kteří jsou obeznámeni s pozdějším. Tradice, že Mohamed byl oslovován andělem během jeho prorocké kariéry, jsou vize světla a nadpřirozené hlasy pozoruhodné tím, že v Koránu chybí. Jak tvrdil Urn Rubin 1995, hlavní příběh prvních zjevení Mohameda je v souladu spíše s biblickými než koránskými tradicemi, str. 109. 98 Tamtéž 41. 99 Tamtéž 4. 100 Tamtéž 8. 101 Tamtéž 8. 102 Tamtéž 2. 103 Tamtéž 33. 104 Vistrone 1994. 105 Korán 4. 106 Stejně jako u prakticky všech aspektů arabských výbojů je přesnost nemožná. Jeden zdroj říká, že expediční sbor se skládal z 300 vojáků, druhý 5000. 107 Zdá se typické pro nejasné zdroje popisující arabská výboje, že v jednom příběhu je nazýván Brdn. 108 Neobvykle přesný čas a datum jsou převzaty ze zprávy v syrské kronice napsané kolem roku 640, která se zase zdá být založena na téměř moderním záznamu. Vis. Palmer, Brodsk a Hojland. S. 1819. 109 Prokop na budovách. 294. 110 K úpadku měst Sýrie a Palestiny po moru Vis Kennedy 1985. 111 Somemen 638. 112 Anastasius ze Sinaje 1156 C. 113 Jak s původem Koránu, tak s průběhem arabských výbojů. Škála názorů učenců nemůže než překvapit. Křesťanské prameny jsou současné, ale příliš kusé na to, aby poskytly ucelený výklad. Existuje mnoho arabských zdrojů, ale všechny jsou pozdě. Rozporuplnost důkazů, které o bitvě na řece Jarmouk podávají arabští historikové, ukazuje Doner 1981 s 133-148. Ale i on se zdá být skutečným optimistou ve srovnání s Lavrencem Conradem, jehož líčení dobytí levantského ostrova Arvad lze považovat za vysoce výbušný důl, který by mohl podkopat celý projekt rekonstrukce arabských výbojů na bázi muslimských zdroje. Novějším pokusem o vyřešení zmatku je Howard Johnston 2010. Autor tvrdí, že rozhodující porážku uštědřili Římanům nikoli na řece Jarmuk, ale u Damašku. 114 Anastasius ze Sinaje, 1156 C. 115 Baladhury, str. 210. 116 Vzhledem k tomu, jak poznamenal Doner 1981, chronologicky neurčitý charakter mnoha zpráv o arabských výbojích lze o skutečných datech, kdy se události odehrály, pouze spekulovat. 117 Sebeos, 137. 118 Tabari SV, 12, R, 64, 119 Korán, 4, 120 příběhy, které se datují do stejné doby jako bitva o Gazu, naznačují, že Mohamed byl v této době stále naživu. První text, který se zmiňuje o existenci arabského proroka, datovaný víceméně věrohodně do roku 634, hovoří o proroku, který se objevil před Saracény, učení Jákoba, 5.16. Jiný text datovaný kolem roku 640, který poprvé uvádí jméno proroka, popisuje bitvu jako bitvu, kterou již vyhráli Mohamedovi Arabové, citováno podle Hojland 1997, str. 120. Pro přehled pozdějších křesťanských a samaritánských zdrojů Vistrone, Cook, R.
152-153, 7. Autoři zdůrazňují, že podobnost je působivá. 121. Tento výrok je připisován vědci z počátku věji století. Mujahid bin Jahr, cit. Hakim, str. 161. Muslimský názor na ctnosti nebo Omarovi pokyny. 122. Sebeos, 139. 123. Korán, 5. 124. Ústava Mediny. Dokument A. 9. Reprodukován Sejantem, 1978. R. 19. 125. Děkuji za to Mickaelu Kalikovskému. 126. Pro spravedlnost je třeba zdůraznit, že křesťanští autoři ve snaze vysvětlit porážku Římanů nevykreslují saracénská vojska jako početná. Jak poukázal Donner, 1981, možná nejpřekvapivějším rysem islámského dobytí úrodného půlměsíce je malá velikost arabských armád. 127. Sebeos, 136. 128. Podle nejkonzervativnějších odhadů byl počet arabských federátů 2-5krát větší než počet pravidelných a posádkových jednotek. Viskajegi, 1992. R. 43. 129. Sebeos, 141. 130. Jákobovo učení, 5.16. 131. Korán, 5. 132. Hans Jansen navrhl, a to se zdá velmi pravděpodobné, že příběhy o Židech, kteří vstoupili do rozhovoru s nepřáteli islámu a byli zabiti, měli primární účel zastrašit křesťany na Středním východě, str. 134. Za překlad děkuji Liz Waters. 133. Sebeos, 135. 134. Stzv. Tajemství rabína Simona ben Yohaje. Citováno z Hoyland, 1997, s 309. Rabín žil ve 2. století, ale vize arabských výbojů, která mu byla připisována, se jeví jako současné události, které popisuje. 135 tamtéž. R. 311. 136 následná islámská tradice to vysvětlí jako titul, který Omarovi udělil Mohamed. Mezitím je jasné, jak z moderních židovských textů, tak z pozdějších muslimských záznamů, že titul ve skutečnosti pochází od jeruzalémských židů a byl navržen činností Omara na Chrámové hoře. Viz Bashear, 1990. 137 Korán, 16. 138 Jan Znikiu. R. 20. 139 nedávno nalezený nápis v arabské pouště jižně od Palestiny uvádí. Ve jménu Boha jsem to já, Zuhair, napsal v době, kdy Omar zemřel ve 24. roce. Citováno z Hoyland, 2006, s 411. 140 Korán, 2. 141 Sebeos, 175. 142 Korán, 49. 143 Sebeos, 176. 144 z křesťanského pojednání napsaného kolem roku 680. Citováno z Hoylanda, 1997, s 141. Přestože byl autor Syřan, Hoyland přesvědčivě tvrdí, že jeho informátor je Arab. 145 Bhu al-Tahfinat, citováno si s Gorichem, 2009. R. 206. 146 Korán, 16. 147 Muhammad Nar. Ahmad al-Malati, citovaný si s Gorichem, 2009. R. 215. 148 z výše zmíněné křesťanské kroniky. Citováno z Hoyland, 1997, s 136. 149 tamtéž. 150 Padvick. R. 119. 151 z nápisů na přehradě poblíž Taif v Arábii. Citováno z Hoyland, 1997, str. 692. 152 Johan Barpenkaje. R. 61. Kapitola 7.1 Arculf. R. 41. 2 Fredegarius, 154. 3 Arculf. R. 43. 4 Židovská apokalypsa o Umajovcích. Citováno z Hoyland, 1997, s 317. 5 Mnich Anastasius ze Sinaje. Vis. Flusin. R. 25-26. 6 Arculf. R. 43. 7 citováno Humphreysem. R. 11. 8 Muavieja se nazývá velitel věrných v nápisu umístěném v hlavní síni lázní Hammad Gader, několik mil od Tiberias, oblíbeného zimního střediska emírů. Toto veřejné vyjádření legitimity Umajovců doprovází kříž, který vždy zmátl učence přesvědčené, že Muavieja byl muslim. Stručně řečeno, tento fenomén je třeba ještě prozkoumat. 9 Abu Hamza, citováno Crone, Hintz, R. 131. 10 Johan Barpenkaje, str. 61. 11 tamtéž. 12 tamtéž. 13 Jakub z Edessy. Citováno z Hoyland, 1997, s 566. 14 Korán, 2. 15 Johan Barpenkaje, str.
61, 16 citováno z Haftinga 1982 a str. 44, 17 syrský společný zdroj v Hojlandu 1997 s 647, 18 Johan Barpenka je, s 68-69, 19 tamtéž str. 66, 20 Korán 2, 21 z mince 688-689, citováno z Hojland 1997 s 695, 22 citováno z Hojland 1997 s 694, 23 Korán 33, 24 syrský společný zdroj v Hojlandu 1997 s 647, 25 Al-Aqtal 19 ve Štětkeviči str. 192, 26 Al-Muk v Kvadasi, Rabat je citován str. 16, 27 Al-Muk v Kvadasi, citováno z Rosen a Jalon str. 69, 28 Skázání, citováno Eladem 1992 str. 50, 29 Tato fráze pochází z 12. století a je důkazem toho, že Syřané po několik staletí nadále považovali Jeruzalém a Nemekku za hlavní svatyni islámu. Citováno Van Essem, str. 89. 30 Korán, 61. Syrský společný zdroj v Hojlandu, 1997 s 648. 32 Farazdak v Cit. Kister, 1969. S. 182. Doslovný překlad hora Jeruzaléma je horní část Ilii a 33 mešita v Egyptě se nacházela ve Fustatu, posádkovém městě, které se později rozrostlo v Káhiru. Kvibla byla přeorientována v letech 710-711, viz Bashear 1989, r. 268. Mešita v Negevské poušti se nacházela v Beerora, Beeroga. Pro popis a ilustraci změny orientace kvibla viz Haron 1988, r. 230-232, pro změny v kvibla z Kufa viz Hojland 1997 s 562, 34 skázání k Harijitů, citováno Eladem 1992, r. 50, 35 Nyaimnar, Hammad al-Marwazi v Kitab al-Fitan, citovaný z Haron 1988, r. 234 FN, 7, 36 Tabari SV, 22, s. 14. 37 Ibn Asakir, citovaný De Premare, str. 209. 38 citováno Strone, Hintz, str. 28. 39 Al-Aqtal, 19 ve Štětkeviči, str. 91. 40 Farazdak, citováno Strone, Hintz, str. 43. 41 Korán, 3. 42 citováno z Hojland, 1997, s. 702. 43 Korán, 27. 44 Al-Muk v Kvadasi, citováno Ettinghausenem, str. 28, 45 Johan Barpenkaie, str. 61, 46 Michael Syrský, v Palmer, Brook, Hojland, s. 152, čp. 363, 47 Johan Barpenkaie, str. 67, 48 Tabari, citováno Hojlandem, str. 198, 49 Řehoř z Nisi, s. 74, Čtvrté Řehořovo kázání o kazateli je výjimečné tím, že je to podle mého nejlepšího vědomí jediný dokument starověku, který odsuzuje otroctví jako instituci. 50 Korán, 90, 51 Tato omezení jsou obvykle připisována paktu podepsaném mezi křesťany ze Sýrie a Omarem, ale západní učenci je spíše datují do konce 8. století, tedy 150 let po Omarově vládě. Nedávno se poměrně přesvědčivě ukázalo, že tzv. Pact of Omar může skutečně pocházet, jeho hlavní součásti, neli jeho konečná podoba, z období prvních výbojů. Vysever, 1987, 52 Korán, 33, 53 tamtéž, 54 Al-Suyuti, citováno Robinsonem, 2005, r. 20, 55 Korán, 89, 56 Viz ibn Warraq, 2002, r. 319-386, 57 Zoroastrijský text předpovídající konec světa, datovaný do 8 nebo 9 století, cituje Minorsky, str. 257, 58 citováno Brownem, 2003, r. 314, 59 datováno do 8 století, stížnost muslimského guvernéra ve východním Iránu, citovaná Denettem, str. 120, 60 Korán, 1, 61 Sefer HS Kol. SV 2 R
73-74, 62 Korán 24, 63 Sahih al-Bukhari 1-4-245, 64 Talmud S. 553, 65 tamtéž, 66 Ibn Qutajba, citovaný Sizgorichem 2009, R. 160, 67 Ibn Hafqual, citováno Heldonem, Kennedym, Str. 97, 68 Artat B. al-Mundhir, citovaný Bashearem 1991 a Str. 178, 69 Tabari, citováno Brooksem 1899, Str. 20. 70 Theophanes, S. 396, 71 Theophanes, S. 397-398, 72 citováno z Bashehara, 1991 a Str. 191, 73 první nám známí učenci se připojili k Maslamově výpravě proti Konstantinopoli v roce 716. Přestože tedy obě jména uvedená v textu působila po pádu Umajovců, lze je považovat za představitele celého proudu, který přetrval většinu 8 století. 74 Ibn As-Sakir, citovaný Bonnerem 2004, R. 409. 75 Ibn al-Mubarak, citovaný Yahyou, R. 33. 76 Ibn al-Mubarak, citovaný Sizgorichem 2009, Str. 161. 77 Ibn al-Mubarak, citovaný Yahyou, S. 32-33, 78 Korán 9, 79 tamtéž 2, 80 slova křesťanského teologa 8 století, citovaná Segalem 1963, R. 125, 81 příběh sahá až do poloviny 10 století a je připisován vládě chalífy, který žil 80 let po marvanském chalífátu. Zdá se však, že spojení mezi Haranijany a Sabejci bylo navázáno mnohem dříve. S největší pravděpodobností se vztahuje k době, kdy byl Marwan v Haranu. Viz. Zelená. R. 106. 82 Bar Hebraeus. R. 110. Roku 737 proběhlo vyšetření jater, popsané Barem Hebraem. 83 Historie patriarchů koptské církve Alexandrie. 1856. 84 Tabari, citováno Kennedym, 2007, Str. 288. 85 Tha Alibi, citováno Pours Hariani, 2008, Str. 431. 86 Baladhuri, citováno Sharon, 1983, Str. 203. Závěr 1 Abu Sahi, citovaný Gutasem, Str. 46. 20. Gutas, Str. 80. Bibliografie dokumentace Abu 1 Fath. Kitab al-Tariq z Abu 1 Fath, Přil. P. Stenhouse, Sydney, 1985, Acta Martyrum et Sanctorum, et Paul Bedian, 7 svazků, Paříž, 1890-1897, Agathias, Historie, Přil. Josep D. Frendo, New York, 1975, Al-Azraqvi, Kitab Akhbar Matka, v der Chroniken der Stadt Metzca, et Ferdinand Wilstenfeld, Lipsko, 1857-1861. Ammianus Marcellinus, pozdější římská říše, ad 354-378, Přil. Walter Hamilton, Londýn, 1986. Anastasius of Sinai, Sermo 3, in Patrologia Graeca PG dále 89-1152-1180, Arculf, Adamnans Delocis Sanctis, et D. Mehan, Dublin, 1958. Aristides, Aristides ve čtyřech svazcích, et C. A. Behr, Cambridge, 1973, Athenaeus, Deipnosophistae, et Charles Burton Gulick, 7 svazků, Cambridge, Massachusetts, 1927-1941, Augustine, The City of God, Přil, Henry Bettenson, Londýn, 1972, Avoda Zarah, Talmud Avoda Zarah Lhtml Baladhuri, Původy islámského státu, Tr. P. Hitti a F. Murgotten, 2 svazky, New York, 1916-1924, Bar Hebraeus, Chronografie Bar Hebraeus, Přil, E. A. Wallis Budge, Oxford, 1932, Bardaisan of Edessa, The Book of Thelaves of Countries, Dialogue on Fate of Bardaisan of Edessa, et H.J.W.T.V. Drivers, Piscatavaj, 2007, Barhad Beshaba of Holvan, Historie et Slesiastikve, et F. Nau, v Patrologia Orientalis 9. Berosus. The Babylomaca of Berosus, Přil. Stanley Meyer Burstein, Malibu, 1978. Buchari.
Al-Adab al-Mufrad al-Bukhari, přel. Ustadha Aisha Bevley. Byzantsko-arabská kronika, přel. Robert Hoyland v Hoylandu, 1997. S. 612-627. Cassius Dio. Římské dějiny, přel. Ernest Cary, 9 svazků, Cambridge, Massachusetts, 1914-1927. Chronicon ad Annum Christi 1234 Pertinens et J.B. Chabot a Abouna, 2 svazky, Paříž 1937 a 1974. Chronicon Paschale 284-628 ad Přel. Michael v Hitby a Mary v Hitby, Liverpool 1989. Cicero. Clement Alexandrijský. Stromata in Clemens Alexandrinus et Otto Stahlin, Ludwig Ruchtel a Ursula Treu, 3, díl, Berlín, 1970. Coryppus. Lavius Cresconius Coryppus. In laudem Justini Augusti minoris libri if et. Averil Cameron, Londýn, 1976. Tamtéž. Lohanis nebode Bailis libicis Lavius Cresconius Coryppus, přel. George II. V. Schea, Leviston, 1998. Cosmas indico pleustes. Topographia v PG 88. Cyril Jeruzalémský. Cyril ze Skythopolis. Vita Euthymii in Kyrillos von Skythopolis et Eduard Schwarz Lipsko 1939. Denkard. Diodorus Siculus. Knihovna historie 12 svazků et C. H. Oldfather, Cambridge, Massachusetts 1933-1967. Egeria. The Pilgrimage of Egeria, přel. Mlms Clure a Cleltoe, Londýn, 1919. Elishe. Historie Vardanu a arménské války, přel. Robert II. V. Thomson, Cambridge, Massachusetts, 1982. Epiphanius. Panariones V. Epiphanius, biskup ze Salaminy, přel. Philipper, Amidon, Oxford, 1990. Eusebius. Příprava na evangelium, přel. E. H. Gifford, 5 dílů, Londýn, 1903. Dějiny církve, přel. G. A. Williamson, Londýn, 1989. Život Konstantina, přel. Averil Cameron as G. Hall, Oxford, 1999. Evagrius Scholasticus. Církevní dějiny Evagrius Scholasticus, přel. M. V Hitby, Liverpool, 2000. Expositio Totius Mundi et Gentium, et Jan Rouge, Paříž, 1966, Fredegarius. Chronicon Fredegarii v Monumenta Germaniae Historica. Scriptores Rerum Merovingicarum, Hanover, 1888. Jiří Spisidie. Heralias, v PG 92. Pseudomatoušovo Evangelium. Domat HTM Velký Bundahischen. HTM. Řehoř z Nisi. Homilie o kazateli, et Stuart George Hall, Berlín, 1993, Heliodorus. Aethiopica, et A. Solona, Řím, 1938. Herodian. History of the Empire, přel. C. R. Whittaker, 2 svazky, Cambridge, Massachusetts, 1969-1970. Historie Alexandra Velikého syrská verze Pseudocallisthenes, et Eav Budge, Cambridge, 1889. Historie krále Vakstanga Gorgasaliho. Přepisování kavkazské historie. Středověká arménská adaptace gruzínských kronik, přel. Robert II. V. Thomson, Oxford, 1996. Historie patriarchů koptské církve Alexandrie. Přel. B. Evets, 4 svazky, Paříž, 1906-1915. Ibn Hisham. Khalife of Mohammed. A Translation of Ishaq Sirat Rasul Allah, Trans. A. Guillaume, Oxford, 1955. Ibn Miskavajh. Tagarib al-Umam, kniha činů Ksusro i Anosarvan, et. L. Sayetani, Leiden, 1909. Ibn Qutayba. Latraite des divergences du hadith de Ibn Qutayba, Morten 276-889, přel. Gerard Lecomte, Damašek, 1962, Ignác z Antiochie. Ord Fathers 2 Anf-01 Anf-01-17 HTM. Irenej. Isidor Spelusia. Listy, v PG 78. Jerome. http://www. Nový advent org otcové 3001 HTM. Johann Barpenkaie. Severní Mezopotámie na konci 7. století. Kniha XV Johanna Barpenkaie z Rishmelle, Jeruzalémská studia arabštiny a islámu 9987. Jan z Damašku. De Haeresibus v PG 94. 677-780 Jan z Efezu.
Pseudo Dionysius Zelmahre. Kronika, část její, Přel. Witold Witakowski, Liverpool, 1996. Johan Malalas. The Chronicle of Johan Malalas, Přel. Elizabeth Jeffreys, Michael Jeffreys a Roger Scott, Melbourne, 1986. Jan Znikiu. Kronika Jana, kolem roku 690 NL. Koptský biskup Znktu, Přel. Robert Henry Charles, Londýn, 1916. Josep Hus. The Antiquities of the Jewish in the Complete Works of Josep Hus, Trans. William Whiston, Peabody, 1987. Joshua Hestilite. The Chronicle of Pseudo Joshua Hestilite, Přel. Franker, Trombley a John II TV, Watt, Liverpool, 2000. Justin Mučedník. Lustini Martyris Dialogus cum Tripone et. Miroslav Marcovich, New York, 1997. Kuzistan Chromsle et. I. Guedi, Louvain, 1960. Lactantius. De Mortibus Persecutorum et a Trans. Ilcre et Oxford, 1984. Lazar P. Arpeci. Historie Lazara P. Arpeci, Přel. Robert II TV, Thomson Atlanta, 1991. Letter of Tansar, Přel. Mary Bojice, Řím, 1968. Dopis Diognetovi. A. Fathersk Sieihtml, B. Život Simeona Mladšího. Lavie Ancienedes, Simeon Leone, et. P. Van den Ven, Brusel, 1970. Livy. Thevarvit Hannibal Trans. Aubrey de Selinsourt, Londýn, 1965. Menander the Guardsman. The History of Menander the Guardsman, Přel. R.C. Blotsclay, Liverpool, 1985. Mihri Asht. Moses Dasksuranci. Historie kavkazských Albánců, Přel. Charles Dovset, Oxford, 1961. Nikep Horos. Krátká historie, Přel. Cyril Mango, Dumbarton Oaks, 1990. Romány. Edu Blume Justinian Romány 2, Asp. Origen. Homilies on Luke, Researchercom Origen Html. Paul Tedeacon. Historia Langobardorum in Monumenta Germamae Historica. Scriptores Rerum Langobardicarum, Hanover, 1878. Plutarchos. Roman Questions, et. Frank Cole Battitt, Cambridge, Massachusetts, 1936. Tamtéž. Vzestup a pád Athén, Přel. Jan Scott Kilvert, Londýn, 1960. Porphyrius. Carmina, Html. Procopius. Historie válek, Přel. H. B. Devint, 5 svazků, Cambridge, Massachusetts, 1914-1928. Tamtéž. O budovách, Přel. H. B. Devint a Glanville Ledovny, Cambridge, Massachusetts, 1940. Tamtéž. Tajná historie, Přel. G. A. Williamson, Londýn, 2007. Propertius. Elegie, et. G. P. Gold, Cambridge, Mass. 1990. Sahih Bukhari. Bukhari HTM Výroky otců pouště, Přel. Benedict Stavard, Collegeville, 2005, Sebeos. The Armenian History Attributed to Sebeos, Trans. R2 TV Thomson s komentářem J. Howarda Johnstona, 2 svazky, Liverpool, 1999. Sefer H.S. Kol, et. Abraham Ben Isaac, 4 svazky, Halberstadt, 1868. Sidonius Apollinaris. Básně a dopisy, et. 2 TV, B. Anderson, 2 svazky, Harvard, 1936-1965. Six Early Arab Poets. Nev Edition and Consordance, et. Albert Arazi a Salman Masalha, Jeruzalém, 1999. Socrates Scholasticus. Sozomen. Církevní dějiny, Přel. Edward Walford, Londýn, 1846. Štěpán z Herakleopole. Panegyrik o Apollónovi Archimandritovi z Izákova kláštera Stephen Bishop z Herakleopole Magna, et. K.H. Kuhn, Louvain, 1978. Strabo. The Geography of Strabo, et. H. L. Jones, 8 svazků, Cambridge, Massachusetts, 1917-1932. Synodicon Orientale, et. A. Trans. J.B. Chabot, 3 svazky, Paříž, 1902. Tabari. The Marvanid Restoration. The Calipate of Abd al-Malik, Vol. 22, Trans. Everett K. Rovson, Albany, 1989. Tamtéž. Bitva u Al-Qadisiyyah a dobytí Sýrie a Palestiny, SV. 12, Přel. Johanan Friedman, Albany, 1992. Tamtéž. Sasanic, Byzantines, Lakhmitz and Yemen, Vol. 5 of the History of Tabari, Přel. C. E. Bosworth, Albany, 1999. Talmud. T.
Hessonsino Talmud et I. Epstein 18 svazků, Londýn 1935-1948, Jacobovo učení. Doctrina Lacobinu per Baptizati et N. Bonvecch, Berlín 1910. Tertullianus. Tha alibi. Dhurar Akhbar Muluk Alfars, Přil. H. Zotenberg, Paříž 2000, Theodoret. Církevní dějiny, Londýn 1844. Tamtéž. Léčba řeckých nemocí, Therapeutic Vedes Maladies Hellem Quis et P. Canivet, Paříž 1958. Tamtéž. Církevní dějiny, dialogy a Theodoretovy listy, Přil. B. Jackson, Grand Rapids, 1979. Tamtéž. Life of Saint Simeon Stylites in the Lives of Saint Simeon Stylites, Přil. Robert Doran, Kalamazoo, 1992. Tamtéž. Kompendium kacířských bajek v PG 83 s 335-555. Theodosiánský kód. Tituly HTM Theophanes. Theophanes Chronicle, Přil. Harry Turtledove, Philadelphia, 1982. Theophilacci Mozarta. Historie Theophilacci Mozarta, Přil. Michael Vhidby a Mary Vhidby, Oxford, 1986. Tři byzantští svědci, Přil. Elizabeth Daves a Norman H. Baines, Crestwood, 1977. Virgil. The Aeneid Trans. C. Di Levis, Oxford, 1952. Moudrost otců pouště. Přil. Benedict Stavard, Oxford, 1979. Jasna. Zonaras. Historie Zonaras. Od Alexandra Severa po smrt Theodosia Velikého, Přil. Thomasem, Banchich a Eugene N. Lane, Abingdon, 2009. Zosimus. Nová historie, Přil. Ronald T. Ridley, Sydney, 1982. Knihy Abu Zaid, Nasr. Reformace islámského myšlení. Kritická historická analýza, Amsterdam, 2006. Adams, Charles. Reflections on the work of Johann Wandsbrug in Berg 1997. Adams, Robert Mczormick. Heartland of Cities. Surveys of Ancient Settlement and Land Use on Central Flood Plain of the Euphrates, Chicago, 1981 a Afsaruddin Asma. The First Muslims. History and Memory, Oxford, 2008, Alexander L. A. The Living Voice. Skepticism to the written word in early Christian and in Greco-Roman texts in the Bible in three dimensions, et Diaclines, Sefovl a Seporter, Sheffield, 1990. Alexander, Paul J. Byzantská apokalyptická tradice, Berkeley a Los Angeles, 1985. Alexander, Phillips. Židovští věřící v ranou rabínskou literaturu, 2 až 5 století, ve Skarsaune a Hvalvik. Amory, Patrick. Lidé a identita v Ostrogothic Italy, 489-554, Sambridge, 2003. Anderson, Andre Vruni. Alexandrovi Rohy, Transactions and Proceedings of the American Philological Association 58, 1927. Ando, Slifford. Palladium a Pentateuch. Směrem k posvátné topografii pozdější římské říše, Thoenix 55, 2001. Andrae, Thor. Les origines del Islam et le Christianisme, Přil. Jules Roche, Paříž, 1955. Tamtéž. In the Garden of Myrtles. Studies in early Islamic mysticism, Přil. Birgitta Sharpeová, Albany, 1987. Angold, Michael. Procopius Portrait of Theodora in Studies in Honor of Robert Browning, et C. N. Constantinides, N. M. Panagiotakes, E. Jeffreys a D. Angelou, Benátky, 1996. Armstrong, Karen. Muhammad. Západní pokus pochopit islám, Londýn, 1992. Asian, Reza. No God but God. The Origins, Evolution and Future of Islam, Londýn, 2005. Adhamina, Khalil. The pre-islámské kořeny raného muslimského chalífátu. Vznik Abu Bakr, Der Islam 76-1999. Adhanas Siadi, Polymnia. Pronásledování a odezva v pozdním pohanství, Journal of Hellenic Studies 113-1993. Tamtéž. Damašek. Filosofická historie Athény, 1999. Avi Ionach M. Židé v Palestině. Politická historie od války Bar Kokhba po arabské dobytí, Oxford, 1976. Ayoub M. The Quran and its Interpreters SV. 1. Albany, 1984. Al-Azami, Muhammad Mustafa.
Onschachtsorigtens of Muhammadan Jurisprudence, Riyad, 1985. Tamtéž. The History of the Quranic Text, From Revelation to Compilation. A comparative study with the Old and New Testament, Leicester, 2003, Bagnall, Rogers, et. Egypt in the Byzantine World, 370, Sambridge, 2007, Bamberger, Bernard G. Proselytismus v období Talmudu, New York, 1968, Bashear, Sulaiman. Korán 214 a Jeruzalém, Bulletin of the School of Oriental and African Studies 52, 1989. Tamtéž. Titul Faruk a jeho spojení s Umarem G., Studia Islamica 72, 1990. Tamtéž. Apokalyptické a jiné materiály o raných muslimsko-byzantských válkách. Přehled arabských zdrojů, Journal of the Royal Asiatic Society 1, 1991 a tamtéž. Kvibla Musharik a raná muslimská modlitba v církvích, Muslim World 81, 1991 b. Tamtéž. Studie rané islámské tradice, Jeruzalém, 2004. Basset, Sarah. The Urban Image of Late Antiquity Constantinople, Sambridge, 2004. Bauer, Walter. Orthodoxie and Heresy in Earliest Christianity, ed. Robert A. Kraft a Gerhard Krodel, Philadelphia, 1971. Bausani, Alessandro. Náboženství v Iránu. Od Zoroastera k Bahá'u'lláhovi, Přel. Jajem Marchesi, New York, 2000. Beard, Marie, North, Johna, Aprice, Sr. F. Religions of Rome, Sambridge, 1998. Becker, Adam H. Beyond the Spatial and Temporal Limes. Spochybňování rozchodu cest mimo římskou říši v Becker a Red. Becker, Adam H. a Red, Anette Ios Hico. Cesty, které se nikdy nerozdělily. Židé a křesťané v pozdní antice a raném středověku, Tübingen, 2003, Berg, Herbert, et. Islamic Origins Reconsidered. Johann Wandsbrough and the Study raného islámu, zvláštní vydání metody a teorie ve studiu náboženství 9, 1, 1997. Tamtéž. Vývoj exegeze v raném islámu, Richmond, 2000. Idem, et. Metoda a teorie ve studiu islámského původu, Leiden, 2003, Bier, Lionel. Sasanovské paláce a jejich vliv v rané islámské architektuře, Soascom Cais Architecture Sasanian Palaces Islam HTM, Bishop, Eritzer. The Qumran Strollers and the Quran, Muslim World 48, 1958, Bivar, Adh. Hayatila, v Encyclopedia of Islam. Tamtéž. Gorgan. Předislámská historie, v Encyclopedia Iranica. Blankenship, Khalid Yahya. The End of the Jihad State. The Reign of Hisham ibn Ibn al-Malik and the Collapse of the Umayyads, Albany, 1994. Blotsklej, Arts. Fragmentární klasicizující historikové pozdější římské říše. Eunapius, Olympiodorus, Priscus a Malchus, dva svazky, Liverpool, 1981-1983. Bobzin, Hartmut. Pokladnice herezí. Křesťanské polemiky proti Koránu, Inwild. Bonner, Michael, et. Arabsko-byzantské vztahy v rané islámské době, Aldershot, 2004. Tamtéž. Žihád v islámské historii. Doktríny a praxe, Princeton, 2006. Boversock, Glenn 2 TV. Římská Arábie, Sambridge, Massachusetts, 1983. Tamtéž. Mučednictví a Řím, Sambridge, 1995. Boversock, G2 TV, Brown, Peter a Grabar, Oleg. Pozdní antika. Průvodce postklasickým světem, Sambridge, Massachusetts, 1999. Bojarin, Daniel. Dying for God. Martyrdom and the Making of Christianity and Judaism, Stanford, 1999. Tamtéž. Semantické rozdíly. Nebo judaismus křesťanství v The Partition of Judeo-Christianity, et. Adam H. Becker a Anette Ios Hico Red. Philadelphia, 2004. Bojice, Mary. O posvátných ohniscích Zoroastriánů, Bulletin School of Oriental and African Studies 31, 1968. Tamtéž. O Mithrově podílu na Zoroastrismu, Bulletin školy orientálních a afrických studií 32, 1969. Tamtéž. Historie Zoroastrismu SV. 1 a 2, Leiden, 1975 a tamtéž. Čtenář v manichejské střední perštině a partheštině, Leiden, 1975 b. Tamtéž. Zoroastriáni. Jejich náboženské přesvědčení a praxe, Londýn a New York, 1979. Tamtéž. Adhur Burzen Mihr, v Encyclopedia Iranica. Tamtéž. Adhur Gusnasp, v Encyclopedia Iranica.
tamtéž. Adhur Farnbad v Encyclopedia Iranica. Brague, Remy. Zákon boží. Filosofická historie myšlenky, Přel. Lydia G. Cochrane, Chicago, 2007. Brodsk SP. Rozhovory se syrskými ortodoxními za Justiniana Orientala Christiana periodica 47, 1981. Tamtéž. Křesťané v Sasanické říši. Případ rozdělené loajality v Chur History 18, ed. Stuart Mevs, Oxford, 1982. Tamtéž. Syriac Waves of Emergent Islam, Winball. Tamtéž. Syrské pohledy na pozdní antiku, Londýn, 1984. Tamtéž. Severní Mezopotámie v pozdním 7. století. XV. Kniha Johna Barpenka J.S. Rismelle, Jeruzalémská studia arabštiny a islámu 9, 1987. Brooks, E2TV. Arabové v Malé Asii, 641-750, z arabských zdrojů, Journal of Hellenic Studies 18, 1898. Tamtéž. Kampaň 716-718, z arabských zdrojů, Journal of Hellenic Studies 19, 1899. Brown, Peter. Svět pozdní antiky, Londýn, 1971. Tamtéž. Pochopení islámu, New York Review of Books, 22, února 1979. Tamtéž. Moc a přesvědčování v pozdní antice. Směrem ke křesťanské říši, Madison, 1992. Tamtéž. Autorita a posvátno. Aspekty christianizace římského světa, Cambridge, 1995. Tamtéž. Vzestup západního křesťanstva. Triumph and Diversity a 200-1000 Oxford 2003. Browning, Robert. Justinian a Theodora, Londýn 1971. Bulliet, Richard 2TV. Conversion to Islam in the Medieval Period. An Essay in Quantitative History, Cambridge, Mass. 1979. Burton, John. The Collection of the Quran, Cambridge, 1977. Tamtéž. Recenze The History of Al-Tabari, SV. Vy, Bulletin školy orientálních a afrických studií 53, 1990. Tamtéž. Přepisování rozvrhu raného islámu, Journal of the American Oriental Society 115, 1995. Busse, Heribert. Omarův obraz dobyvatele Jeruzaléma, Jeruzalémská studia arabštiny a islámu 8, 1986. Tamtéž. Antiochie a její prorok Habib al-Nayyar, Jeruzalémská studia arabštiny a islámu 24, 2000. Birskob, Samuel. Příběh jako historie, historie jako příběh. Tradice evangelia v kontextu starověké ústní historie, Leiden, 2002. Calder, Norman. Studie rané muslimské jurisprudence, Oxford, 1993, Cambridge Ancient History, SV. 14. Pozdní antika. Imperium a následníci, ad 425-600, ed. Averil Cameron, Brian Ward Perkins a Michael Vhidby, Cambridge, 2000. Cambridge History of Iran, SV. 3. Seleukovská, Partská a Sasánova doba, ed. Ehsan Yarshater, Cambridge, 1983. Cameron, Averil. Prokopius a 6. století, Berkeley, 1985. Tamtéž. Středomoří svět v pozdní antice, ad 395-600, Londýn, 1993. Tamtéž, ed. Byzantský a raně islámský Blízký východ i její. Státy, zdroje a armády, Princeton, 1995. Cameron, Averil a Conrad, Lavrence i. Ec. Byzantský a raně islámský Blízký východ. Problémy v literárních pramenech, Princeton, 1992. Carleton Paget, James. Židé, křesťané a židovští křesťané ve starověku, Cambridge, 2010. Christensen a Leregne de Cavadhi et le Comunisme Mazdakite, Kodaň, 1925. Tamtéž. Lransous les Sassandes, Kodaň, 1944. Cohen, Marker. Jaký byl pakt Umar? Literárně historická studie, Jeruzalémská studia arabštiny a islámu 23, 1999. Cohen, Shayyede. Počátky židovství. Hranice, odrůdy, nejistoty, Berkeley a Los Angeles, 1999. Conrad, Lavrencel. Al-Azdis History of the Arab Conquests in Bilad al-Sham. Somme Historiographical Observations, Bilad al-Sham Proceedings 1, 1985. Tamtéž. Abraha a Muhammad.
Některé postřehy týkající se chronologie a literární topoi v rané arabské historické tradici, Bulletin školy orientálních a afrických studií 50 1987. Tamtéž. The Ophanes and the Arab Historical Tradition. Některé náznaky mezikulturního přenosu, Byzantinis Heforschungen 15 1988. Tamtéž. Historické důkazy a archeologie raného islámu v Quest for Understanding. Arabic and Islamic Studies in Memory of Malcolm-Ha, Kerr, Beirut 1991. Tamtéž. Dobytí Arvadu. Zdrojová kritická studie v historiografii raného středověku na Blízkém východě v Cameron a Conrad. Tamtéž. Epidemické onemocnění ve střední Sýrii na konci 6. století. Některé nové poznatky z verše Hassana ibn Habita, Byzantské a novořecké studie 18 1994. Cook Michael. Rané muslimské dogma, Sambridge, 1981. Tamtéž. Muhammad Oxford, 1983. Tamtéž. Eschatologie a datování tradic, Princeton Papers in Nearea Stern Studies 1, 1992. Tamtéž. Odpůrci psaní tradice v raném islámu, Arabica 44, 1997. Tamtéž. Korán. Velmi krátký úvod, Oxford 2000. Tamtéž. Přikázat správně a zakázat špatné v islámském myšlení, Sambridge 2000. Tamtéž. Studie o původu rané islámské kultury a tradice, Aldershot 2004. Sosta, Paolo M. Studie arabské architektury, Aldershot 1994. Croke, Brian Acroff, James. Procopius Adara, Journal of Roman Studies 73, 1983. Crone, Patricia. Slaves on Horses. The Evolution of the Islamic Polity, Sambridge, 1980. Tamtéž. Mekánský obchod a vzestup islámu, Oxford, 1987 a tamtéž. Římské, provinční a islámské právo. O původu islámského patronátu, Sambridge, 1987 b. Tamtéž. Kavadova hereze a Mazdakova vzpoura, Irán 29, 1991. Tamtéž. Seriant and Metzantrade, Arabica 39, 1992. Tamtéž. The First Century Concept of Hydra, Arabica 41, 1994. Tamtéž. Od Kavadu k Al-Ghazali. Náboženství, právo a politické myšlení na Blízkém východě, c. 60c. 1100, Aldershot 2005 a tamtéž. Jak se koránští pohané živili? Bulletin školy orientálních a afrických studií 68, 2005 b. Tamtéž. Kurajšovci a římská armáda. Jak dávat smysl mekkánskému obchodu s kůží, Bulletin školy orientálních a afrických studií 70, 2007. Tamtéž. Od arabských kmenů k islámské říši. Armáda, stát a společnost na Blízkém východě c. 600-850, Aldershot 2008. Tamtéž. Náboženství koránských pohanů. Bůh a menší božstva, Arabica 57, 2010. Crone, Patricia a Cook Michael. Hagarism. The Making of the Islamic World, Sambridge, 1977. Crone, Patricia a Hintz Martin. Tresčí chalífa. Náboženská autorita v prvních stoletích islámu, Sambridge, 1986. Crown, Alan D. Ed. Samaritáni, Tübingen, 1989. Crown, Alan D. Pummer, Reinhard Atal, Abraham, Ets. A Compagnon to Samaritan Studies, Tübingen, 1993. Czegledy, Karoli. Bahrain Sobin a perská apokalyptická literatura, Acta Orientalia Hungarica 8, 1958. Dabrova, E. Ed. Římská a byzantská armáda na východě, Krakov 1994. Dagron, Gilbert. Constantinople Imaginaire, Paříž 1984. Dagron, Gilbert a Deroche, Vincent. Uifs et Chrétiens dans l'Orient du Villes Jecle, Travaux et Memoires 11, 1991. Daria je, Touraj. Národní historie nebo historie Kejanidů? The Nature of Sassanid Zoroastrian Historiography, Iranian Studies 28, 1995. Tamtéž. Apocalypsenov. Zoroastrian Reflection on the Early Islamic Centuries Medieval Encounters 4, 1998. Tamtéž. Paměť a historie. Konstrukce minulosti v pozdně antické Persii, jméno je Iráne Bastan 1-2, 2001-2002. Tamtéž. Sasanian Persia. Vzestup a pád říše, Londýn 2009.
Dauphin, C. La Palestine Byzance, 3 svazky, Oxford, 1998. De Blois, Francois. Sabiani Sabiun v předislámské Arábii, Acta Orientalia 56, 1995. Tamtéž. Nasrani, Nazoraios a Hanif et Hnikos. Studie o náboženském slovníku křesťanství a islámu, Bulletin školy orientálních a afrických studií 65, 2002. Deyond, Albert. Subspecie majestatis. Reflections on Sasanian sword rituals, Zoroastrian rituals in context, et Michael Stausberg, Leiden, 2004. De Maigret, Alessandro. Arábie Felix Trans. Rebecca Thompson, Londýn, 2002. De Premare, Alfred Lewis. Aux origines Bucoran. Questions de Hier, ab Prochest Auer Dhui, Paříž, 2007. Denet, DC. Conversionant Hepol, Tax in Early Islam, Sambridge, Mass. 1950. Dignas, Beate a Winter, Engelbert. Řím a Persie v pozdní antice, Sambridge, 2007. Dixon, Abdal Amer Abd. Umajovský chalífát. 6586 684 705, Londýn, 1971. Dols, Michael. Černá smrt na Středním východě, Princeton, 1977. Donner, Fredem. Potravinové zásoby Mekky a Mohamedů v bojkot, Journal of the Economics and Social History of Orient 20, 1977. Tamtéž. Rané islámské výboje, Princeton, 1981. Tamtéž. Sources of Islamic Concepts of War, Vust Waran Bihat, et Jajem Kelsai a J.T. Johnson, New York, 1991. Tamtéž. Příběhy islámského původu. Počátky islámského historického psaní, Princeton, 1998. Tamtéž. Recenze The Idea of Idolatry and The Emergence of Islam. From Polemics to History, G. R. Hafting, Journal of the American Oriental Society 121, 2001. Muhammad a věřící u původu islámu, Sambridge, Mass. 2010. Donner, Herbert. Mozaiková mapa Madaby, Kampen, 1992. Dovnej, Glanville. Konstantinopol v době Justiniánské, Norman, 1960. Tamtéž. Starověká Antiochie, Princeton, 1963. Drake, H. Constantine and the Bishops. The Politics of Intolerance, Baltimore, 2000. Drivers, H.J. 2TV. Židé a křesťané v Edesse, Journal of Jewish Studies 36, 1985. Duffy, John. Byzantská medicína v 6. a 7. století. Aspekty výuky a praxe, Dumbarton Oax Papers 38, 1984. Dury, A. Vzestup historického psaní mezi Araby, Přel. Lavrence I. Conrad, Princeton, 1983. Durliat, Jan. La Peste du Vies Jecle. Pour un nouvel examen des Byzantines in hommes et riches ses dans l'Empire Byzantin et v Kravary, C. Morrison a J. Lefort, 2 svazky, Paříž, 1989-1991. Ehrman, Bart. Ortodoxní korupce písma. Vliv raných christologických sporů na text Nového zákona, Oxford, 1993. Tamtéž. Lost Christianities. The Battles for Scripture and the Fight Svenever Knovn, Oxford, 2003. Elad, Amikam. Proč Abdal Malik postavil skalní dům? Přezkoumání muslimských zdrojů, Vraby a Jons. Tamtéž. Jižní Golany v raném muslimském období. Význam dvou nově objevených milníků Abdal Malika, Der Islam 76, 1999. El-Cheik, Nadia Maria. Byzantium Vievet Bithe Arabs, Sambridge, Mass. 2004. Encyklopedie Islámu, et P. J. Bearman, T.H. Bianquis, C. E. Bosworth, E. Van Donzel a 2TV, P. Heinrichs a Kol. 2. Vydání, Leiden, 1960-2005. Encyclopedia Iranica, et Ehsan Yarshater, Londýn a New York, 1996, Ebhal, L. Ismail a Arabs. A Transformation of Ethnological Terms, Journal of Near-East Terms Studies 35, 1976. Esmond de Cleary, As. Zánik Římské Británie, Londýn, 1989, Ettinghausen, Richard. Arabské malířství, Ženeva, 1962. Evans, Jas. The Age of Justinian. The Circumstance of Imperial Power, Londýn, 1996. Farrokh, Kaveh. Sasanian Elite Cavalry, a 224 642, Oxford, 2005. Tamtéž. Shadows in the Desert.
Starověká Persie ve válce Oxford 2007. Povodeň Finbar Barry. Velká mešita Damašku. Studie o vytváření umajovské vizuální kultury Leiden 2001. Flusin Bernard. Le Esplanade du Temple al-Arrivée des Arabes de Après Deux Recits Byzantins v Rabbi Ions. Von Robert, Charlotte Elis Heva and Jaffe Martins, Ets. The Zambridge Companion to the Talmud and Rabbinic Literature, Zambridge 2007. Forsyth, George H. a Weizmann, Kurt. Klášter svaté Kateřiny na hoře Sinai, Ann Arbor, 1974. Foss, Clive. Peršané v Malé Asii a konec starověku, English Historical Review 90, 1975. Tamtéž. Efes po antice. Pozdní antika, byzantské a turecké město, Zambridge, 1979. Fovden, Garth. Constantines Porphyry Solumn. The Earliest Literary Allusion, Journal of Roman Studies 81, 1991. Tamtéž. Empiretocum Monveld. Důsledky monoteismu v pozdní antice, Princeton, 1993. Frankfurter, David Thiem. Stilites and Palobates. Pillar Religions in Late Antiquae Syria, Vigiliae Christianae 44, 1990. French, D.H. and Ligford, C.S. Eds. The Eastern Frontier of the Roman Empire, dva svazky, Oxford, 1989. Friedman, Richard Elliot. Kdo napsal Bibli, New York, 1987. Frye, Richard N. Zlatý věk Persie. Arabové na východě, Londýn, 1975. Tamtéž. Historie starověkého Iránu, Mnichov, 1984. Gabriel, Richarda. Muhammad. Islámský první velký generál, Norman, 2007. Gager, John G. Viděli židovští křesťané vzestup islámu? V Becker a Red. Garnsey, Gda a Vhittaker, Čr, Ec. Imperialismus ve starověkém světě, Zambridge, 1978. Gaspar, C. Král králů a svatých mužů. Královská autorita a posvátná moc v raně byzantském světě v monoteistickém Kingship. The Medieval Variants, Ed. Aziz al-Azmeh a Janosem, Bak, Budapešť, 2004. Gaube, Heinz. Mazdak. Historická realita nebo vynález, Studia Iranica 11, 1982. Hirschman, R. Leschionites Hephthalites, Káhira, 1948. Tamtéž. Perské umění. Partské a Sásánovské dynastie, Londýn, 1962. Tamtéž. Persie. Od Origins k Alexandrovi, Přil. Stuart Gilbert a James Emmons, Londýn, 1964. Gibbon, Edward. Historie úpadku a pádu Římské říše, tři svazky, Londýn, 1994. Gilliot, Slaude. Muhammad, Lecoran et les contraintes del historie, Wildgnoli, Gerardo. Zoroaster Stime and Homeland. A study on origins of Mazdaism and related problems, Neapol, 1980. Tamtéž. Idea Iránu, esej o jeho původu, Řím, 1989. Goldziher, Ignaz. Muslim Studies, Přil. Barber and Stern, dva svazky, Londýn, 1967-1971. Tamtéž. Úvod do islámské teologie a práva, Přil. Andras Hamory a Ruth Hamory, Princeton, 1981. Gonen, Rivka. Contested Holy. Židovské, muslimské a křesťanské perspektivy na chrámové hoře v Jeruzalémě, Jersey City, 2003. Goldblatt, Davidem. Elements of Ancient Jewish Nationalism, Zambridge, 2006, Grabar, Oleg. The Formation of Islamic Art, Nevhaven, 1973. Tamtéž. The Dome of Herodsk, Zambridge, Mass. 2006. Graf, Davidev. Řím a arabské hranice. Od Nabatejců k Saracénům, Aldershot, 1997. Graf, David F. a Oconor, M. Původ termínu Saracen a nápisy Ravvafa, Byzantské studie 4, 1977. Gren, Tamara M. The City of Mon God. Religious Traditions of Harran, Leiden, 1992. Gregory, Timothy E. A History of Byzantium, Oxford, 2005. Brierson, Philip. Měnové reformy Abdel Malika, Journal of the Economics and Social History of Orient 3, 1960. Griffith S.H. Syriacismy v arabském Koránu. Kdo byli ti, kteří řekli, že Allah je třetí ze tří, podle Al-Ma'ida 73? V A Word Fitly Spoken. Studies in Medieval Exegesis Hebrejské Bible a Koránu, et Meirem, Barasher, Simon Hopkins, Sarah Stroumsa a Bruno Chiesa, Jeruzalém, 2007. Tamtéž.
křesťanský pán a arabský Korán. Společníci jeskyně v Surat al-Kahf a v syrské křesťanské tradici Reynolds Brohman a Apertu de papyrologie arabe Etudes de papyrologie 1932. Tamtéž. Arabské papyry z Hirbet el-Mird, Louvain, 1963. Bruen, Eris. Culture and National Identity in Republican Rome Ithaca, 1992, Brunebaum, G. E. von, Slas Sical Islam, a History, 600 at 1258 at, Trans, Katherine Wilson, Nev Brunswick, 2005, Guedi, M., Mazdak, V. Encyclopedia of Islam Guilland, Rodolphe, L'Expedition de Maslama Contre Constantinople, Etudes Byzantines 1, 1959, Gutas, Dimitri. Řecké myšlení, arabská kultura, Londýn, 1998. Giselen, Rika. Čtyři generálové sasanijanské říše. Některé sibylografické důkazy, Řím, 2001. Haas, Christopher. Alexandrie v pozdní antice. Topografie a sociální konflikt, Baltimore, 1997. Hakim, Avraham. Konfliktní obrazy zákonodárců. Kalif a prorok, v Berg 2003. Haldon, Jajev. Byzanc v 7. století. Transformace kultury, Cambridge, 1990. Haldon Jajev a Kennedy, H. Arabsko-byzantská hranice v 8. a 9. století. Vojenská organizace a společnost v pohraničí, Sborník Radova 19, 1980. Hallak v Vail 2 TV. Byla brána Litihad zavřená? International Journal of Middle East Studies 16, 1984. Hardy, Edward R. Egyptská politika Justiniana, Dumbarton Oax Papers 22, 1968. Harris, Antea. Byzantium, Britain and the West. The Archaeology of Cultural Identity, at 400-650, Stroud 2003. Harvey, Susanna Sbrook and Hunter, David G. Etz. The Oxford Handbook of Early Christian Studies, Oxford 2008. Haftind, Gr. Zmizení a znovu objevení Zamzamu a studnice Kaby, Bulletin školy orientálních a afrických studií 43, 1980. Tamtéž. Původ muslimské svatyně v Mekce v Uinbolu. Tamtéž. Recenze Die Widerent des Kund des Propheten Muhammad od G. Lielinga, Journal of Semitic Studies 27, 1982 b. Tamtéž. Recenze The Early Islamic Conquests, Fredem, Donner, Bulletin of the School of Oriental and African Studies 47, 1984. Tamtéž. Al-Hudaybiyya a dobytí Mekky. Přehodnocení tradice o muslimském převzetí svatyně, Jeruzalémská studia arabštiny a islámu 8, 1986. Tamtéž. Posvátné úřady Mekky od Jahilieja po islám, Jeruzalémská studia arabštiny a islámu 12, 1990. Tamtéž. Hajj ve druhé občanské válce, v Golden Roads. Migrace, pout a cestování ve středověkém a moderním islámu, ed. Jan Richard Necton, Richmond, 1993. Tamtéž. Idea modlářství a vznik islámu, Cambridge, 1999. Tamtéž. První dynastie islámu. Umajovský chalífát, ad 661-750, Abingdon, 2000. Haftind, G. R. Asharie, Abdulkadera. Ab Proachestot Hekvuran, Londýn a New York, 1993. Heather, Peter. Empires and Barbarians. Migration, Development and Birth of Europe, Londýn, 2009. Heck, Gene 2 TV. Arábie bez koření. Alternativní hypotéza. Problém matkanského obchodu a vzestup islámu, Journal of the American Oriental Society 123, 2003. Herman, G. The Iranian Revival, Londýn, 1977. Hirschfeld, Izhar. Průvodce po starověkých nalezištích v Tiberias, Přel. Edward Levin a Ina Pomerantis, Jeruzalém, 1992 a tamtéž. Judské pouštní kláštery v byzantském období, Nevhaven, 1992 b. Hopkins, Kate. Křesťanské číslo a jeho důsledky, Journal of Early Christian Studies 6, 1998. Horn, Cornelia. Intersections. The Reception History of the Proto-Evangelium of James in Sources from Christianiast and in Quran, Apocrypha 17, 2006. Tamtéž. Maria mezi Biblií a Koránem. Sondy do historie přenosu a recepce Jakubova Proto-Evangelia na základě vybraných literárních zdrojů v koptštině a koptské arabštině a umělecko-historických důkazů týkajících se Egypta, islám a muslimsko-křesťanské vztahy 18, 2007, Howard Johnston, James.
východní Řím, Sasanovská Persie a konec antiky, Aldershot 2006. Tamtéž. Svědci světa v krizi. Historikové a dějiny Blízkého východu v 7. století, Oxford 2010. Hoyland, Robert G. Sebeos, Židé a vzestup islámu ve středověkých a moderních pohledech na muslimsko-židovské vztahy, ed. Ronald Nettler, Lucembursko, 1995. Tamtéž. Vidět islám tak, jak ho viděli ostatní. Průzkum a hodnocení křesťanských, židovských a zoroastriánských spisů o raném islámu, Princeton, 1997. Tamtéž. Nejstarší křesťanské spisy o Mohamedovi v Mocky 2000. Tamtéž. Arábie a Arabové. Od doby bronzové po příchod islámu, Londýn 2001. Tamtéž. Nové dokumentární texty a raný islámský stát, Bulletin školy orientálních a afrických studií 69, 2006. Huft, Dietrich. Funkční uspořádání požární svatyně v Takht i Sulaiman v Kenet a Luft. Humphreyser, Stephen. Muavieja TBN Abi Sufyan. Od Arábie k říši, Oxford 2006. Huise, P. La Revendicationes de Territoires Achemenides par les Sassanides. Une réalité historique. Studio Iranica Cahier 25, 2002. Ibn Varrakf et. The Origins of the Koran. Slasic Essays on Islam's Holy Book, New York, 1998. Tamtéž, et. The Quest for the Historical Muhammad, New York, 2000. Tamtéž, et. Co Korán skutečně říká. Jazyk, text a komentář, New York, 2002. Irwin, Robert. For Lust of Knowing. The Orientalists and Their Enemies, Londýn, 2006. Isaac, Benjamin. The Limits of Empire. The Roman Army in the East, Oxford, 1990. Janin, R. Constantinople Byzantine. Development Urbaine et Repertoire Topographique, Paříž, 1950. Janssen, Hans. The Historische Mohammed. De Verhalen uit Medina, Amsterdam, 2007. Jeffrey, Arthur. The Foreign Vocabulary of the Quran, Leiden, 1937. Tamtéž. Zahraniční slovní zásoba Koránu, Baroda, 1938. Jenkins, Philip. Ztracená historie křesťanství, New York, 2008. Tamtéž. Jesus Vars. Jak se čtyři patriarchové, tři královny a dva císaři rozhodli, čemu budou křesťané věřit příštích 1500 let, New York, 2010. Jones, Jeremy, et. Bayt al-Maqdis. Jeruzalém a raný islám, Oxford, 1999. Tamtéž. Archeologie a dějiny raného islámu. Prvních 70 let, Journal of the Economics and Social History of Orient 46, 2003. Jones, Ahm. The Later Roman Empire 284-602, 3 Vols, Oxford, 1964. Jones, Alan. Raná arabská poezie, 2 svazky, Oxford, 1996. Tamtéž. The Dotting of a Script and Date of an Era. The Strange Neglect of Perf 558, Islamic Culture 72, 1998. Yuin Bol, Dha. Studie o prvním století islámské společnosti, Sarbondale and Edwardsville, 1982. Kajegi, Walter Emil. Byzance a úpadek Říma, Princeton, 1968. Tamtéž. Počáteční byzantské reakce na arabské dobytí, Chur History 38, 1969. Tamtéž. Byzanc a rané islámské výboje, Cambridge, 1992. Tamtéž. Heraclius. Byzantský císař, Cambridge, 2003. Caldellis, Antony. Literatura moru a úzkosti z piety v Byzanci 6. století, in piety and more. From Byzantium to the Baroque, et. Franco Mormando a Thomas Worcester, Kirskville, 2007. Tamtéž. Křesťanský Parthenon. Klasicismus a pouť v byzantských Athénách, Cambridge, 2009. Kalis Muhammads. Schlamische Theologie ohne Historischen Muhammad, Anmerkungen zu den Herausforderungen der historisch-kritischen Methode für das islamische Denken, HTTP. Kalmin, Richard. Křesťané a heretici v rabínské literatuře pozdní antiky, Harvard Theological Review 87, 1994. Tamtéž. Mudrc v židovské společnosti pozdní antiky, Londýn, 1999. Tamtéž. Židovská Babylonie mezi Persií a římskou Palestinou, Oxford, 2006. Kars Efraim. Islámský imperialismus. Historie, Nevhaven, 2006. Kellens, Jan. Eseje o Zarathustrovi a Zoroastrismu, Přel. Proc Oktorské Jervo, Costa Mesa, 2000.
Kelly, Christopher. Ruling Helater Roman Empire, Sambridge, Mass. 2004, Kennedy, Hub. From Polistomadina. Urban Hange in Late Antiquae and Early Islamic Syria, Minulost a současnost 106-1985. Tamtéž. Prorok a věk chalífátů. Islámský Blízký východ od 6. do 11. století, Londýn, 1986. Tamtéž. Armády chalífů. Vojenství a společnost v raném islámském státě, Londýn, 2001. Tamtéž. Byzantský a raně islámský Blízký východ, Aldershot, 2006. Tamtéž. Velké arabské výboje. Jak šíření islámu změnilo svět, ve kterém žijeme, Londýn, 2007. Kenneth, Derek a Luftpaul. Současný výzkum v sasanovské archeologii, umění a historii, Oxford, 2008. Case, D. Catastrophe. An investigation into the modern world, London, 1999, Kiani, Mohammad Yusuf. Parthian Cites in Hircania. Gurganská pláň, Berlín, 1982. Kind, Gerd a Cameron, Averil, Eds. The Byzantine and Early Islamic Blízký východ. Landuse and Settlement Patterns, Princeton, 1994. Kister, M.L. Vyrazíte jen do tří mešit. Studie rané tradice, tradice, Le Museon 82, 1969. Tamtéž. Makvam Ibrahim. Kámen s nápisem, Le Museon 84, 1971. Tamtéž. Studie Jahilia a raného islámu, Londýn, 1980. Tamtéž. Sociální a náboženské koncepty autority v islámu, Jeruzalémská studia arabštiny a islámu 18, 1994. Klein Afi. Židovsko-křesťanské evangelijní tradice, Leiden, 1992. Klein Afi a Reining, G.J. Patristické důkazy pro židovsko-křesťanské sekty, Leiden, 1973. Laga, Carl. Židovství a židé v dílech Maxima Confessora. Teoretická polemika a praktický postoj, Byzantioslavica 51-1990. Lammens, Henry. Etudes sur le regne du calife Omayyad de Muawiyah, Paříž, 1908. Tamtéž. Fatima et les filles de Mahomet, Řím, 1912. Tamtéž. Lamecque à la Veille del Hegre, Beirut, 1924. Leaman, Oliver, et The Quran. An Encyclopedia, Londýn, 2006. Leites, Adrien. Syra a otázka tradice, v Mocky 2000. Lester, Toby. Co je to Korán? Atlantický měsíčník, leden 1999. Levene, Dan. A jménem Ježíš. Nepublikovaná kouzelná mísa v židovské aramejštině, čtvrtletník židovských studií 6, 1999. Liu, Samuel N. C. Manicheismus v pozdější římské říši a středověké Číně, Tübingen, 1992. Links, Martin. Muhammad. Jeho život založený na nejstarších zdrojích, Londýn, 1983, Littler, Lesterk. Mor a konec antiky. Pandemie 541-750, Sambridge, 2007. Lieling, Gunther. Výzva islámu k reformaci. Znovu objevení a spolehlivá rekonstrukce komplexního předislámského křesťanského hymnu. Skryto v Koránu pod nejranějšími islámskými reinterpretacemi, Dělí, 2003, Ludtvak, Edwarden. Velká strategie Byzantské říše, Sambridge, Massachusetts, 2009. Luxemburg, Christoph. Syro-aramejské čtení Koránu. Příspěvek k dekódování jazyka Koránu, Berlín, 2007. Maas, Michael. Johannidus and the Roman Past. Antiquarianism and Politics in the Age of Justinian, Londýn, 1992. Tamtéž. The Sambridge Companion to Age of Justinian, Sambridge, 2005. Matsulloch, Diarmait. A History of Christianity, Londýn, 2009. Matsmullen, Ramsay. Křesťanství a pohanství ve 4. až 8. století, Nevhaven, 1997. Mango, Cyril. Byzantium. Říše Nového Říma, Londýn, 1980. Tamtéž. Studie o Konstantinopoli, Aldershot, 1993. Tamtéž. Le Development Urbain de Constantinople, Ivies Yetzles, Paříž, 2004. Manzor, Pervez. Metoda proti pravdě. Orientalismus a koránská studia, Muslim World Book Review 7, 1987. Margoliouth, J. P. Dodatek Thesaurus Syriacus R. Paine Smith STP, Oxford, 1927. Marcus R. Konec starověkého křesťanství, Sambridge, 1990. Marsham, Andrev.
Rituály islámské monarchie. Přistoupení a nástupnictví v první muslimské říši Edinburgh 2009. Mason, Steve. Židé, Judejci, judaizace, judaismus. Problémy kategorizace ve starověké historii, Journal for the Study of Judaism 38, 2007. Mathisen, Ralph 2 TV. Peregrtni, Barbary a Cives Romani. Koncepce občanství a právní identita barbarů v pozdější římské říši, American Historical Review 111, 2006. Mathisen, Ralph 2 TV a Sivan, Hagits. Shifting Frontiers in Late Antiquity, Aldershot 1996. Mathews, Johan. Římská říše Ammianus, Londýn, 1989. Msaulife, Jane Dammen, et. Encyklopedie Koránu, 5 dílů, Leiden, 2001-2006. Tamtéž, et. Tehe Cambridge Companion to Tehe Quran, Cambridge, 2006. Mtsormitsk, Michael. Věčné vítězství. Triumfální vláda v pozdní antice, Byzanci a raně středověkém západě, Cambridge, 1986. Tamtéž. Bateaux de Vie, Bateaux de Mort. Maladie, obchod, transporty a nonaires et le passage economique dubas empire au moyen age, v morfologie sociali et culturali in Europa fratarda antichita e alto medioevo, et. Centro Italiano di studi sul alto medioevo, Spoleto, 1998. Tamtéž. Origins of the European economy. Communications and Commerce, ad 3900, Cambridge, 2001. Meyers, Eric M. Et. Galileet Hrobe the Centuries. Confluence of Cultures, Vinona Lake, 1999. Milik, J.T. Inscriptions Greckues et Nabateenes de Raffa, Bulletin Archeologického ústavu 10, 1971. Millar, Fergus. Hagar Ismail, Josep Hus a původ islámu, Journal of Jewish Studies 44993, Minorsky, v Iramsa, Hartford, 1964. Misaka, T. Et. Monarchie a sociálně náboženské tradice na starověkém Blízkém východě, Wiesbaden, 1984. Moorhead, Johan. Theodoric v Itálii, Oxford, 1973. Morimoto, Kosei. Fiskální zpráva Egypta v raném islámském období, Dohosha, 1981. Moroni, Michael G. Irák po muslimském dobytí, Princeton, 1984. Tamtéž. Pro koho spisovatel píše? První pandemie dýmějového moru podle syrských zdrojů v Litle. Mottahede, Roy Parviz a Al-Sayyid, Ridwan. Idea džihádu v islámu před křížovými výpravami, v křížové výpravy z pohledu Byzance a muslimského světa, et. Angeliki E. Lajou a Roy Parviz Mottahede, Washington, 2001. Motsky, Harald. Prorok a kočka. O randění s Malikovou Muvattou a právními tradicemi, Jeruzalémské studie v arabštině a islámu 22, 1998. Tamtéž, et. The Biography of Mohammed. The Issue of the Sources, Leiden, 2000. Tamtéž. Původy islámské jurisprudence. Mekkánský fikv před klasickými školami, Přil. Marion H. Katz, Leiden, 2002. Tamtéž, et. Hadith. Origins and Developments, Trowbridge, 2008. Mourad, Sulejmana. Od helenismu ke křesťanství a islámu. Původ příběhu o palmě o Marii a Ježíši v pseudově Evangeliu, Matouš a Korán, Oriens Christians 86, 2002. Myers, Eric M. Et. Galileet Hrobe the Centuries. Confluence of Cultures, Vinona Lake, 1999. Nebes, Norbert. Mučedníci z Najranu a konec Himyaru. K politickým dějinám Jižní Arábie na počátku 6. století v Neuwirth, Sinai a Marxnes. Lavrence. Early Medieval Art, Oxford, 2002. Neusner, Jacob. Historie židů v Babylonii, 5 svazků, Leiden, 1960-1970. Tamtéž. Talmudský judaismus v Sásánovské Babylonii. Eseje a studie, Leiden, 1976. Tamtéž. Izraelská politika v Sasanian Iran. Židovská samospráva v Talmudictimes, Lanham, 1986. Tamtéž. Judaismus, křesťanství a zoroastrismus v Talmudské Babylonii, Lanham, 1986. Tamtéž. In the aftermath of catastrophe. Founding Judaism, 70-640, Montreal, 2009. Neuwirth, Angelika. Korán a historie, sporný vztah. Některé úvahy o historii a historii Koránu v Koránu, Journal of Quranic Studies 5, 2003. Neuwirth, Angelika, Sinai, Nicolai a Marx, Michael, Ets. Korán v kontextu.
Historická a literární zkoumání koránského prostředí, Leiden 2010. Nebo Yehuda D. Towards a Prehistor of Islam, Jeruzalémská studia arabštiny a islámu 17.1994. Nebo Yehuda D. and Koren, Judith. Crossroads to Islam. The Origins of the Arab Religion and the Arab State, New York 2003. Nevby, Gordon Darnell. The Making of the Last Prophet. A Reconstruction of the Earliest Biography of Mohammed, Columbia, 1989. Not Albrechte. Abgrenzungsprobleme zwischen Muslimen und Nichtmuslimen. Die Bedingungen Umars, Assurut al-Umartia unter einem anderen Aspekt gelesen, Jeruzalémská studia arabštiny a islámu 9.119.879. Tamtéž. Raná arabská historická tradice, Přel. Michael Bonner, Princeton, 1994. O'Donnell, James. Pozdní antika. Před a po, Transactions of the American Philological Association 134, 2004. Tamtéž. The Rum of the Roman Empire. A ne v historii, New York, 2008. Ohlig, Karl-Heinz Apuin, Gerdr. The Hidden Origins of Islam. Ne v Research to its early history, New York, 2010. The Oracle of Baalbek. In Alexander, Paul J. The Oracle of Baalbek. The Tiburtine Sibylle in Drag Dress, Washington D. C. 1967. Oris. Aspects religieux des textes epigraphiques du debut de l'Islam, Revue du Monde Musulman et de la Méditerranée 58, 1990. Padvick, C. Muslimské oddanosti, Londýn, 1961. Palmer, Andrev. Brodsk, Sebastian P. Hoyland, Robert G. 7. století v západosyrských kronikách, Liverpool, 1993. Parker, Phillips. Imperium. Zastávky zde. Cesta podél hranic římského světa, Londýn, 2009. Parker, St. Římané a Saraceni. Historie arabské hranice, Winona Lake, 1986. Parkes, James. Konflikt církve a synagogy. Studie o původu antisemitismu, Londýn, 1934. Parsons, Peter. City of the Harpnoset Fisch. Cereclives in Roman Egypt, Londýn, 2007. Pataj, Raphael. Ignaz Goldziher a jeho orientální deník. Překlad a psychologický portrét, Detroit, 1987. Pazderník, C. Naše nejzbožnější choť vzhledem k nám, B.V. Bůh. Disidentské reakce na partnerství Justiniana a Theodory, ad 525-548, Slas Sical Antiquity 13, 1994. Peters, F. Kdo postavil skalní dom? Grajeco Arabica 1, 1982. Tamtéž. Obchod Mekky před islámem, způsobem připraveným. Eseje o islámské kultuře na počest Richarda Baileyho Windera, New York a Londýn, 1988. Tamtéž. The Quest of the Historical Mohammed, International Journal of Middle East Studies 23, 1991. Tamtéž. Muhammad a původ islámu, New York, 1994 a tamtéž. Haj. Muslimská pouť do Mekky a na svatá místa, Princeton, 1994 b. Tamtéž. Arabové a Arábie v předvečer islámu, Aldershot, 1999. Petersen, Erling Bladevig. Ahamu a Vieja v rané arabské tradici. Studie o genezi a růstu islámského historického psaní do konce 9. století, Kodaň, 1964. Hilonenko, Marc. Une traditione seniene dans le Coran, Revue de Fatstoire des Religions 170, 1966. Pigulevskaya, Nina. Les Villes de Etat Iramen aux Epoques Parthe et Sassanide, Paříž 1963. Pines, Shlomo. Židovští křesťané raných století křesťanství podle nového zdroje, sborník Izraelské akademie věd a humanitních věd 2, 1968. Potter, Davids. The Roman Empire at Bay, at 180-395, Londýn, 2004, Pours Hariati, Parvaneh, Local Histories of Khurasan and the Pattern of Arab Settlement, Studia Iranica 27, 1998, tamtéž, Úpadek a pád Sásánovské říše, Sásánsko-Partská konfederace a arabské dobytí Iránu, Londýn, 2008, Premare, Alfred Louis D. Abdel Malik B. Marwan and the Process of the Quartz Composition in Ohlig and Puin. Pummer, Reinhard. Raně křesťanští autoři o Samaritánech a Samaritánství, Tübingen, 2002. Rabat Nasser. The Meaning of the Umayyad Dome of the Rock, Mukvarna 6, 1989.
Rabbi Julian and Johns Jeremy Etz, Bayit al-Makvdis, Abd al-Malik Jerusalem Oxford 1992, Rahman Fazlur, Islámská metodologie v historii, Karachi 1965, tamtéž, Hlavní témata Koránu, Chicago 1980, tamtéž. Některé nedávné knihy o Koránu od západních autorů, Journal of Religion 61, 1984, Ramadan, Tarikv, Themes Sanger, The Meanings of the Life of Mohammed, Oxford 2007, Rautman, Marcus, Každodenní život v Byzantské říši, Westport 2006, Regnier a Quelque enigmes literaires del inspiration Soranique, Le Museon 52, 1939, Reining, Gerritier. Die Entstehung der Syrischen Alexander Legende als politicko-náboženská propaganda pro Herkleios Kirchenpolitik in After Chalcedon. Studies in Theology and Chur History, et C. Laga, J. A. Munitis al. Van Rompuy, Leuven, 1985. Tamtéž. Počátky syrské apologetické literatury v reakci na Islám Orients Christians 77, 1993. Tamtéž. Heraclius, Tenev Alexander. Apokalyptická proroctví v Reining a Stolte. Reining, Gerritier and Stolte, Bernard H. The Reign of Heraclius 610-641. Crisis and Confrontation, Leuven 2002. Recavandi, Hamid Omrani, Sauer, Eberhard, Wilkinson, Tony Anokande, Jebrael. The Enigma of the Retznake. Revealing One of the World's Greatest Frontier Walls, Current World Archaeology 27-2008. Reynolds, Gabriel Said, et. Korán v jeho historickém kontextu, Abingdon 2008, Ripin Andrev, Literary Analysis of Quran, Tafsir and Sira, The Methodology of Johann Wandsbroub in Apprehensio to Islam in Religious Studies, et Richard C. Martin Tutson 1985, tamtéž, et Přístupy k historii výkladu Koránu, Oxford 1988, tamtéž. Muslimové, jejich náboženské přesvědčení a praktiky, Londýn, 1991, tamtéž, Mohamed v Koránu, čtení písma v 21. století, v Mocky 2000, tamtéž, Korán a jeho interpretační tradice, Aldershot, 2001, tamtéž, et, The Blackwell Companion to the Quran, Oxford, 2009, Robinson, Chase F., Islámská historiografie, Cambridge, 2003, tamtéž, The Conquest of Khuzistan. A historiographical reassessment, Bulletin School of Oriental and African Studies 67-2004. Tamtéž. Abd al-Malik Oxford 2005. Rodinson, Maxime. Mohammed, Přel. Anne Carter, New York 1971. Rogerson, Barnaby. The Prophet Muhammad. A biography, Londýn 2003. Rosen, William. Justinians Flea. More Empire and Birth of Europe, New York 2007. Rosen Ayalon, Miriam. Rané islámské památky Al-Haram al-Sharif. Ikonografická studie, Jeruzalém 1989. Rostovzev, Mi. Sociální a hospodářské dějiny Římské říše, Oxford 1957. Rouvhorst, Gerard. Židovské liturgické tradice v raném syrském křesťanství, Vigiliae Christianae 51, 1997. Rozjevic, M. Drajeco islámské prvky na Komel Dikka ve světle nových objevů. Poznámky k raně středověké Alexandrii, Drajeco Arabica 1, 1982. Rubin Uri. Ústava Mediny. Několik poznámek, Studia Islamica 62, 1985. Tamtéž. Hanifi Eija Akaba. An Inquiry into the Arabian pre-islámské pozadí Din Ibrahim, Jeruzalémská studia arabštiny a islámu 13, 1990. Tamtéž. The Eye of the Beholder. The Life of Mohammed as Viewed by the Early Muslims, Princeton, 1995. Tamtéž, et. Život Muhammada, Aldershot, 1998. Rubin, Zev. Středomoří a dilema Římské říše v pozdní antice, Mediterranean Historical Review 1, 1986. Tamtéž. Reformy k Husro Anus Hirvan v Cameron 1995. Ruether, Rosemary Radford. Judaismus a křesťanství. Dvě náboženství 4. století, Sciences Religiouses Studies in Religion 2, 1972. Russell, James C. The Germanization of Early Medieval Christianity. A sociohistorics ab proach to religious transformation, Oxford, 1994.
Russell, Josiah C. That earlier plague demography 5968. Rutgers, LV. Archeologické důkazy pro interakci židů a nežidů ve starověku, American Journal of Archaeology 96-1992. Rickmans, G. Dhulshara in Encyclopedia of Islam Saladi, Abdul Masih. The Letter of Johann of Sedrech. A ne v perspektive on Noscent Islam, Karmo 1-1999. Sachot Maurice. Komentář le christianisme est il devenu religio? Revues des sciences religieuses 59-1985. Saleh, Walid. Hledání srozumitelného Koránu. Přehled některých nedávných vědeckých prací, Královský institut pro mezináboženská studia 5-2003. Tamtéž. Etymologický omyl a koránská studia. Mohamed, Ráj a pozdní antika, Eurasian Walid Saleh PDF. Sand, Shlomo. Vynález židovského lidu, Londýn, 2009. Saris, Peter. Ekonomika a společnost v době Justiniánské, Cambridge, 2006, Schacht, Josep. A Re-evaluation of Islamic Tradition, časopis Královské asijské společnosti Velké Británie a Irska, 1949. Tamtéž. Origins of Muhammadan Jurisprudence, Oxford, 1950. Tamtéž. Classicisme, Traditionalisme et Ankylose dans la loi religieuse de l'Islam, v Classicisme et Declin culturel dans v Historie de Islam, et Robert Brunswick a Gustave E. von Brunebaum, Paříž, 1977. Schaffer, Peter. Ježíš v Talmudu, Princeton, 2007. Schwarz, Seth. Imperialismus a židovská společnost od 200 do 640 let, Princeton, 2001. Scott, Roger D. Malalas, Tajná historie a Justinianova propaganda, Dumbarton Oax Papers 39, 1985. Segal, Alan F. Rebecca Schildren. Judaism and Christianity in the Roman World, Cambridge, Mass. 1986. Segal, J.B. Mezopotámské komunity od Juliana po vzestup islámu, Proceedings of the British Academy 41, 1955. Tamtéž. Edessa a Harran, Londýn, 1963. Tamtéž. Edessa požehnané město, Oxford, 1970. Selals, Michael. Abproachind the Quran. The Early Revelations as Land, 1999, Serjean Trb. The Sunayami a Paktis i Athribskými židy a Tahrimzi i Athribu. Analýza a překlad dokumentů obsažených v SO s názvem Ústava Mediny, Bulletin školy orientálních a afrických studií 41, 1978. Tamtéž. Metzan Trade and the Rise of Islam. Misconceptions and Fved Polemics, Journal of the American Oriental Society 110, 1990. Sahid, Irfan. The Martyrs of Nairan. Nev Documents, Brusel, 1971. Tamtéž. Řím a Arabové. Prolegomenon ke studiu Byzance a Arabů, Washington, 1984. Tamtéž. Byzanc a semický orient před vzestupem islámu, Londýn, 1988. Tamtéž. Byzanc a Arabové v 5. století, Washington, 1989. Tamtéž. Byzanc a Arabové v 6. století, dva svazky, Washington, 1995. Sahaki, Mansour. The Cosmogonical and Cosmological Teachings of Mazdak in Papers in Honor of Professor Marie Bojice, Acta Iranica 24, 1985. Sahani, Raija. The Iconography of the Dome of Herodsk, Jerusalem Studies in Arabic and Islam 23, 1999. Saharon, Moshe. Blatsk Banners from the East. The Establishment of the Abbasid State, Jeruzalém, 1983. Tamtéž, et Pillars of Smoke and Fire. The Holy Land in History and Houdat, Johannesburg, 1988. Shoufani, Elias. Al-Ridda a muslimské dobytí Arábie, Toronto, 1973. Simon, Marcel. Verus Israel. Studie vztahů mezi křesťany a židy v Římské říši, 133-425, Přel. Hanské Latint, Oxford, 1986. Simon, Robert. Ignaz Goldziher. Jeho život a stipendium, jak se odráží v jeho dílech a korespondenci, Leiden, 1986. Sivan, Hagith. Od byzantského k perskému Jeruzalému. Židovské perspektivy a židovsko-křesťanské polemiky, řecká, římská a byzantská studia 41, 2000. Tamtéž. Palestina v pozdní antice, Oxford, 2008. Sivers, Peter von. Debata o islámském původu se dostává na veřejnost. Sizgorich, Thomas.
Příběh a komunita v islámském pozdním starověku, minulost a současnost 185-2004. Tamtéž. Přicházejí proroci s mečem? Sonquest, Empire and Historical Narrative in the Early Islamic World, American Historical Review 112-2007. Tamtéž. Násilí a víra v pozdní antiku. Militantní oddanost v křesťanství a islámu, Philadelphia 2009. Skarsaune, Oskar a Hvalvik Reidar, ec. Židovští věřící v Ježíše. Raná století, Peabody 2007. Skjajervo, po. Azdaha. Ve staré a střední iránštině, v encyklopedie Iranica Sourdel, D. Les Sultes Duhauran, Paříž 1952. Stathakopoulos, Dionysius. The Justinian More Revisited, Byzantská a Novořecká studia 24, 2000. Tamtéž. Hladomor a mor v pozdně římské a rané byzantské říši. Systematický přehled existenčních krizí a epidemií, Aldershot, 2004. Stemberger, Genter. Židé a křesťané ve svaté zemi. Palestina ve 4. století, Přel. Rtus Chlind, Edinburgh, 2000. Stetkevich, Suzanne Pinskney. Poetika islámské legitimity. Mýtus, pohlaví a obřad v klasické arabské ojdě, Bloomington, 2002. Stoneman, Richard. Alexander Veliký. Život v legendě, Nevhaven, 2008. Strumsa, Guy. Stará vína a nové láhve. O patristické soteriologii arabínském judaismu, v The Origins and Diversity of Axial Age Civilizations, ed. S. N. Eisenstadt, Albany, 1986 a tamtéž. Pečet proroků. Povaha manichejské metafory, Jeruzalémská studia arabštiny a islámu 7, 1986b. Tamtéž. The Body of Truth and its Measures. Nev Testament Canonization in Context, in Festschrift Kurt Rudolf, ed. H. Preissler a H. Seyvert Marburg, 1995. Strumsa, Rachel. Lidé a identity v Nesatě, PhD, práce, Duke University, 2008. Strubnell, Johann. Poznámky k textu a přenosu apokryfních žalmů 151, 154, Sir. I. a 155, Sir. P.G. Harvard Theological Review 59, 1966. Taylor, Joanne. Christians and the Holy Places. The Myth of Jewish Christian Origins, Oxford, 1993. Taylor, Miriams. Antijudaismus a raná křesťanská identita. Kritika vědeckého konsensu, Leiden, 1995. Teal, Johnl. The Barbarians in Justinian's Armies, Speculum 40, 1965, Teixidor, Javier. The Pagan God. Popular Religion in the Greco-Roman Neareast, Princeton, 1977. The Jeme, P. The Concept of Mitra in Arian Belief, in Mithraic Studies. Proceedings of the First International Congress of Mithraic Studies, SV. 1, Manchester, 1975. Torrey, Charles Cutler. Židovská nadace islámu, New York, 1933. Traina, Giusto. 428 ad. Obyčejný rok na konci římské říše, Přel. Allan Cameron, Princeton, 2009. Trimingham J. Spencer. Křesťanství mezi Araby v předislámské době, Londýn, 1979. Van Beckum, Voutjac. Židovská mesiánská očekávání ve věku Heraclius, Vreining a Stolte. Van Bladel, Kevin. The Alexander Legend in the Quran 1883-102 in Reynolds Vanes, J. Abdal Malik and the Dome of Herodsk. An Analysis of Some Texts in Rabbi Ions. Vansbrough, John. Ouranitz Studies. Sources and Methods of Scriptural Interpretation, Oxford, 1977. Tamtéž. The Sectarian Milieu. Content and Composition of Islamic Salvation History, Oxford, 1978. Tamtéž. Res ipsa loquitur. Historie a Mimesis, Jeruzalém, 1987. Ward Perkins, Brian. Pád Říma a konec civilizace, Oxford, 2005, Watt, William Montgomery. Muhammad v Mekce, Oxford, 1953. Tamtéž. Mohamed v Medině, Oxford, 1956. Tamtéž. Islámská vyznání. Výběr, Edinburgh, 1994. Watts, E. Město a škola v pozdně antických Aténách a Alexandrii, Berkeley, 2006. Weinberger, Leon J. Židovská hymnografie. Literární historie, Londýn, 1998, Weizmann, MP. Syrská verze Starého zákona. Úvod, Sambridge, 1999. Welles, C. B.
the Discovery of Serapis and the Laudation of Alexandria, Historia 11, 1962. Wellhausen je Arabské království a jeho lal, Přil. M.G. Weir, Kalkata, 1927, Weiler, Brannonem. Představovat si sasanovské dobytí Jeruzaléma, Orientalia Christiana periodica 57, 1991. Tamtéž. Mojžíš v Koránu a islámské exegezi, Chippenham, 2002. V Hitby, M. Perský král ve válce, v Dabrova nábor v římských armádách od Justiniana po Heraclia, asi 565-615, v Cameron 1995. V Hittov, Mark. The Making of Orthodox Byzantium, 600-1025, Basingstoke, 1996. Wickham, Chris. Dědictví Říma. Historie Evropy od 400 do 1025, Londýn, 2009. Viechmann, Ingrid a Gruppe, Gisela. Detekce dna Yersinia pestis ve dvouraně středověkých kostlivých lindech z Asheimu, Horní Bavorsko, 6. století ad American Journal of Pistcal Anthropology 126, 2005. Wiesehofer, Josef. Starověká Persie, Přil. Azize Azodi, Londýn, 2001. Wild, Stefan, et. Korán jako text, Leiden, 1996. Wilken, Robert L. Theland Saled Holly. Palestine in Christian History and Houdat Nevhaven, 1992. Wilson, Ann. God's Puneral, Londýn, 1999. Wolfram, Herwig. Historie Gotů, Přil. Thomas J. Dunlap, Berkeley, 1988, Yahya, Parhia. Život Abdullaha ibn al-Mubaraka. Učenec východu a učenec západu. WordPress.com 2010-08 Biografii Abdullah ibn al-Mubarak PDF. Yarshater, Ehsan. Mazdakismus v Cambridge History of Iran. The Persian Presence in the Islamic World. In the Persian Presence in the Islamic World. Ed. Richard G. Hovannisian a Georges Sabag. Cambridge 1998. Iound, William G. Patriarcha, Sahah and Calib. A study of the relationships of the Church of East with Sassanid Empire and the Early Caliphate 1820 at Rawalpindi, 1974. Zajehner, R.C. Úsvit a soumrak Zoroastrismu, Londýn, 1961. Dík dokončit tuto knihu mi trvalo velmi dlouho. Otevřela mi oči do světa plného složitostí a zvláštních kouzel, o kterých jsem ani nevěděl, že existují, když jsem s projektem začínal. Proto vděčím lidem, kteří mi pomohli při jeho realizaci. Nejprve bych chtěl poděkovat svému redaktorovi Richardu Besvickovi, Janu Huntovi, Suzanne de Soissons a všem zaměstnancům LB. Gary Howard, Therese Elve Bahners, Fritz van der Meitz. Děkuji také Patricku Walshovi, nejlepšímu z agentů, a všem zaměstnancům agentury Conville Walsh. Jako trpaslík stojící na ramenou obrů nebo blázen, který se řítí tam, kam se andělé bojí vkročit, jsem nesmírně vděčný učencům, kteří mi pomohli identifikovat oblast historického výzkumu hustěji posetou vysoce výbušnými projektily překvapení a paradoxu, než kterýkoliv jiný. Reza Aslan, James Carlton Paget, Patricia Crone, Vesta Curtis, Gerald Hafting, Robert Irvine, Christopher Kelly, Hub Kennedy, Dan Madigan, Ziauddin Sardar, Guy Stromesa a Brian Ward Perkins přečetli části prvního návrhu rukopisu a dali laskavou a podrobnou zpětnou vazbu. Jsem také vděčný Fredu Donnerovi a Robertu Hoylandovi, kteří se mnou strávili velkou část svého osobního času rozhovory, a Robinu Lane Foxovi, který posílil mé odhodlání, když jsem si poprvé uvědomil velikost úkolu, který přede mnou stojí. Musím přiznat svou absolutní a naprostou neznalost orientálních jazyků a vyjádřit svou nejhlubší vděčnost lidem, kteří překládali vědecká díla do latiny, francouzštiny a angličtiny. Překlady z arabštiny a syrštiny pro mě speciálně vytvořil Salam Rassi, muž, který spojuje vynikající učení s úžasnou trpělivostí a vysokou efektivitou. Andrea Wolf mi jako obvykle pomohla tam, kde moje znalost německého jazyka nestačila. A nakonec jsem nesmírně vděčný své rodině a přátelům, kteří dlouhých 5 let museli poslouchat moje bláznivé mumlání o heftalitech, kharijitech a obyvatelích Chalcedonu, Chalcedon, Kadikeia. Jsem také vděčný Jamiemu Muirovi za jeho neutuchající podporu a rady a Kevinu Simovi, kterému se nějakým způsobem podařilo z rukopisu vytvořit film. Právě na něj se nyní obracím, kdykoliv se moje touha diskutovat o umajovských mincích stane neodolatelnou. A samozřejmě nemohu nezmínit svou rozkošnou rodinu, Sadie, Katie a Elizu. Děkujeme, že jste si stáhli knihu z bezplatné elektronické knihovny Royal Lipcom. http://royallipcom. Napište recenzi o knize.
HTTP Royal Lipcom Comment Holland Tom v Teni Mecha Vozniknovení je Islama i Borba za Arabskou EU Imperii Hmml. Všechny knihy od autora. HTTP Royal Lipcom Autor Holland Tom Hmml. Poznámky 1 v textu knihy jsou použity citáty ze svatého Koránu, překlad významu Ges. Sablukov 1878. 2 Trompel Oil, triky a iluze, z francouzštiny Trompel Oil, optický klam. 3 Diecéze je diecézní kruh. 4 Nepotismus, nepotismus, zvýhodňování.